Ladies and gentlemen, this is Fight and Talking. This is incredible. Superman landed. Wow. Here we go. Vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu Fight and Talk s Tomášem Kvapilem a Patrikem Kinclem. Než se vrhneme ale na hosta, tak vám chci říct důležitou message. A to je, abyste nás na YouTube odebírali, pokud nás tam sledujete, vám to nic neudělá, nám to pomůže. Je to tak? Nám to pomůže velmi. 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 Naším dnešním hostem je útočník Vegas Golden Knights Tomáš Nosek. Ahoj Tomáši. Čau. Ahoj Tomáši. Ahoj. Propodivná sezona za náma, díky covidu. Jak na ní vzpomínáš na začátek, nám pověz? No tak určitě asi... Už se taková sezóna, doufám, teda nebude opakovat, co se týče nějakého bytí v nějaké bublině nebo být odstřinutý od světa, tak doufám, že tohle už se nestane. To nikdo neví. To nikdo neví, přesně tak, ale doufám, že se to už nebude opakovat. Já doufám, že se to vrátí zpátky do nějakých kolejí, že aspoň se bude hrát v těch halách po celý NHL. I když tam třeba nebudou zatím fanoušci, tak... že nás takhle zase nezavřou někam na 2 měsíce nebo na 3 a budeme tam muset být takhle. Ještě na začátku mě zajímá, vlastně po té první vlně se sezóna přerušila. No, na 4 měsíce skoro. Co rozhodlo o tom, že to pak vlastně dál pokračovalo a co vymysleli? Já si myslím, že asi největší problém u hokeje v Americe jsou peníze, protože to je až čtvrtý nejpopulárnější sport vlastně v Americe, tak tam hodně dělá to, když se neodehraje playoff, tak televizní díl, tam jsou velký peníze, takže si myslím, že díky tomu, že aspoň za rok nebudeme hrát úplně zadarmo, tak jsme podařilo zachránit nějaký peníze a myslím si, že nevím, no, je to zvláštní situace, dokud se to asi každého biznesu, nejenom ekonomicky jako firem, ale i hokeje, což teďka se je vidět na tom volném marketu, když se otevřelo, tak majitelé nechtějí utrácet moc peníze taky, takže se to dotkne určitě i hokej a i sportu jako takovýho. Mm-hmm. Vlastně, jak jsi říkal, že jde o peníze, tak jde o peníze jak hráčům, tak i celý ty lize. Přesně tak, tam je taková položka, co se mu se říká escrow, a to je vlastně my doplácíme, aby jenom majitelé neplatili nám zdravotní pojištění a na penzi, tak my doplácíme nějakou část, jde nám z platu na ty, právě na tyhle věci všechny možný. A plus ty vysoké daně tam v Americe, tak není to žádná sranda, ale jsme zachránili, aby to escrow nebylo. Teďka jsme to zastavili na 20%, takže to je docela dobrý, oproti co říkali, že by to mělo být až 70-80% za rok. No. Takže to bych vlastně... dávali tam příklad z milionového kontraktu, by si člověk odvezl domů po daní 75 tisíc asi. Ty krásu. To není moc. To není moc, no. Kornámer jako v Americe na žití, tam je drahý nájem a všechno, takže to je v podstatě takový lepší, trošku lepší průměr plat v Americe, bych řekl. Mm-hmm. Jak ta situace teda nakonec se vyřešila? Vy jste o tom i hlasovali jako hráči? Nebo... Jo, každý hráč má tam jeden hlas a tam vlastně funguje super ta asociace, což tady v Česku zatím moc není. Myslím, že se to zkoušeli rozběhnout, ale nějak to určitě nešlape na takový úrovni jak tam. Takže ta asociace má velký slovo tam a každý hráč má vlastně jeden hlas a hlasovalo se, jestli se vrátíme, nebo jestli se nevrátíme. No, takže... Jaký byl poměr, nevíš? Většina byla pro. Tam je to vždycky, že to probíhá. No, no. Já vím, že hodně kluků z Evropy se nechtělo vracet, což je pochopitelné. Já jsem teda zůstal tam celou dobu, že se nám narodil syn a ten neměl pas, takže a v plus té době jsme nechtěli riskovat nějakou nákazu, tak jsme zůstali celou dobu tam v Americe. Takže jsme to nemuseli řešit. Já jsem taky hlasoval, že pro a myslím si, že tak 2-3 týmy snad byly proti jenom. Pojď nám povědět něco o zázemí v tomhletom období. Jaká je tam atmosféra, jak jste testovaný a podobně. Tak teďka, jak jsme byli pak v té bublině, tak to bylo... Ta byla kde? My jsme ji měli v Edmontonu, západní konference, východní měla v Torontu a pak vlastně na finále konference východ přijel do Edmontonu za náma. Takže my jsme byli v celou dobu v Edmontonu a no, nic moc to nebylo, bohužel, ale jak to zázemí... Vlastně v podstatě to bylo jenom hotel,
A hotel, který byl propojený s arénou, takže jsme chodili vlastně z hotelového pokoje do arény přes takový nadchod, když to řeknu. Ven kolem hotelu a kolem arény byly ploty vysoký a všude byly security a nesměli jsme za ty ploty a nikdo nesměl dovnitř. No, tak. Takže to bylo takový oplocení, vězení malý. A jinak zázemí, tak normální hotel, jako ten jídlo bylo v pohodě, to, dalo se to přežít, ale spíš taková ta, že člověk nikam nemůže vyjít ven na čerstvý vzduch, jako jsme mohli na takový malý náměstíčko, ale prostě ten plot tam udělá to svý, no. A je to furt dokola to samý a po dvou, my jsme byli 55 dní vlastně, tak to už pak člověku trošku začne líst na mozek, si myslím. No, to nás zajímá, ta atmosféra tam jako. No, no, tak... Tam jste byli čistě jako jenom vy? No, byli jsme tam skoro všichni v tom našem hotelu, to byl velký hotel a tam jsme, vlastně každý tým měl jednu velkou místnost, na jak jsme měli jídlo a nějakou zábavu, pingpongový stůl nebo karty nebo takhle. PlayStation, a tak mě už třeba nebavil ani ten PlayStation po měsíci, to bylo fakt jenom trénink, PlayStation a spánek, no, takže pak už to bylo jako dost nudný a lezlo to na hlavu, pak jsem se ještě zranil do toho, takže jsem nemohl ani hrát, což bylo ještě horší, tak to už jsem nemohl ani trénovat, takže jsem fakt jenom byl na pokoji a sledoval zápasy nebo kluky, jak trénovali, no, takže to pro mě to neskončilo dobře, ale jako pro celý tým taky ne, ale se nedá nic dělat. Aspoň, že jsme zachránili nějaký ty peníze a nehrajeme příští sezónu, jestli se teda bude hrát zadarmo. A co testování? Testování vlastně, než jsme tam odletěli, tak to bylo měsíc asi předtím, jsme byli testovaný obden a když jsme byli přímo v té bublině, tak jsme byli testovaný každý den. Takže vlastně jsem byl testovaný za ty měsíce tři jsem byl testovaný tak 80krát. A to je taková... ten nos? Ne. No a jeden den to dělali z krku a druhý den z nosu to střídali. Ty krás. Tak to bych nechtěl teda. Já jsem právě přiletěl zpátky, tak jsem si to šel udělat sám, radši ten test po té cestě. Než jsem měl třeba navštívit babičku po roce dědu, takhle, tak jsem nechtěl, abych náhodou je nakazil, tak jsem si to šel udělat. Tam paní stála přede mnou vystresovaná, jestli to bolí nebo nebolí. Ptala se těch lidí, co odcházeli ven, tak jsem jí řekl, že jsem to měl za poslední tři měsíce asi 80krát, že to není tak hrozný. Tak koukala. Rodinný domky, Vitkol. Jo, není to nic jako hroznýho, dá se to přežít. Děti určitě mají s tím větší problém, bych řekl, ty letují, ale dospělý člověk si myslím, že to přežije v pohodě. Ok, no kolik, když máš roztahanou přepášku. No, tak já mám zlomený nos taky, že. Hele, a byl někdo pozitivní za tu dobu, co jste tam byli? Vůbec nebyl. Ani, no. Tak on pak jako nepřijdeš do kontaktu přesně s nikým, tak, tam že... vlastně i ty zaměstnanci měli přísní ty, že nesměli se stýkat s nikým. A takže to bylo fakt, je vidět, že to funguje, když se to takhle zavře všechno a není žádný cizí vliv nebo vnější vliv, tak že tam není žádná nákaza. Žádný rošťák, že tam nepřijde. No. Ještě se chci zeptat na poslední věc k tomuhle, tvůj názor na ten covid? Tak jako já nevím, no, je to samozřejmě je blbý říkat, že to je přehnaný, když na to umírají lidi, ale když 90% lidí nemá moc příznaky ani žádný, tak je to smutný, no, co se děje, bohužel je to tak, ale můj názor je takový, že by se to mělo nějak určitě korigovat a vlastně aspoň, když už ne se zavíráním takhle všeho, tak aspoň s tím nošením roušek bych určitě nějak souhlasil chvíli, aspoň než se to uklidní ta situace. OK. Co vy? Jaký máte názor vy, abych to viděl? Ale my to tady jako rozebíráme, teď je mě nejvíc jako osobně, jo, sere, mě to prostě sere ty nařízení vlády, které jdou proti sobě, a víceméně jsme v blbý situaci jako Česká republika i s ohledem ke světu, to je průser rozhodně. A myslím si, že za to může do jistý míry i ta komunikace vlády s veřejností. Jeden den řeknou, že budou nosit roušky, druhý den ne. Vlastně oni z toho udělali tuhle komedii a teď lidi na to prostě kašlou, no, což je jakoby špatně. Mm-hmm. Kdyby to bylo od začátku daný jasný pravidla, stane se tohle, přijde tohle, stane se tohle, přijde tohle, tak každý jako si myslím, že to beme seriózně. A... Jo, no.
No, já na to mám stejný názor. Vlastně, když to bylo poprvé tady, tak mi právě přišlo, že to lidi dost prožívali a brali to vážně a opravdu to dodržovali. A teďka po druhý, jak už z nás každý dělá voli a už si připadáme každý jak pitomec, tak samozřejmě ta morálka celkově toho lidu, jako už to nikdo jako pořádně nedodržuje. Já bych byl za to jako distancovat tu ohroženou skupinu, starší lidi, kteří by nosili ty FFP respirátory a tím by se mohli sami sebe chránit. A zbytek prostě bych nechal promořit, protože nevidím přece. Nevidím jiný východisko, přece tady s tím nebudeme žít takhle 20 let, že budeme zavírat no, všechno otázka, a všechny. Co je zatím, že jo, všechno. Nikdo na to nevidí. V Americe si všichni myslí, že to je kvůli volbě prezidenta, co se teďka všechno děje, takže nikdo neví, co zatím ve skutečnosti je. Mě by zajímalo, jestli to někdy dozvíme, třeba za 10 let. Velký farmaceutický biznis taky, že jo, co si budeme povídat. No. Nevím, no. Pojďme dál tady od toho, pojďme dál, to je takový to. Pojďme ke sportu. Hele, jak jsme zmínili, jsi hráč Golden Knights, jaká byla cesta tvoje do tohle týmu? Ty jo, docela, nevím jestli složitá, ale určitě to bylo takový dost někdy místama trnitý. Nebylo to lehký určitě. Měl jsi někdy jako myšlenky na to, že to nemá smysl, že budeš od hokeje? Jsem byl 3 roky na farmě a tam je to psychicky dost náročný. Nevím, Hroňas, co tady říkal, on tam hrál asi půl sezóny, takže on si tam, jemu to podle mě stačilo tu půl sezónu. Já jsem byl skoro 3 roky a nevím, no. Každej chce spíš tam hrát sám na sebe, není to tam moc o té týmovosti, každej se chce dostat nahoru, každej chce být ten, koho vyberou, kdo dostane ten kolap. Někdy to je hodně takový zvláštní. Mm-hmm. No povídej, dej nám konkrétně, konkrétně. Tak největší rozdíly jsou jasně cestování, že? Teď tam se jezdí autobusem, nahoře v NHL se lítá. Potom strava, to je víceméně, když to řeknu blbě, tak naše obědy na farmě a večeře po zápasech jsme jedli v autobuse nějaký, můžu říct sračky. No jasně. No tak jasně. Sračky. Typu pizza a nějaký prostě, no prostě nic, co by sportovec měl jíst po zápase nebo před zápasem, takže to bylo takový hodně zvláštní. Hotely, to se taky nedá moc srovnávat. No. To prostě ten skok je veliký, jenom i na vašem jako osobním ohodnocení je to většinou, nebo mě to dělalo tenkrát, když jsem měl ještě dvoucestnou smlouvu, tak to bylo vždycky po nulu navíc najednou, když jsem byl nahoře, takže. Tož už jako je pak taky znát, že jo. To je jasný. A za jaký mančov jsi hrál na farmě? Grand Rapids Griffins, farma Detroitu Red Wings, takže vlastně moje cesta byla taková, že jsem začal v Pardubicích v Ačku, nebo vlastně už od žáčku, že jo, podařilo se mi dostat až do Ačka přes vlastně první ligu, jsem hrál jeden rok v Rudimi a za Pardubickou juniorku. A vlastně další rok jsem Chrudimu zrušili a musel jsem nastoupit za pár zápasů i za Hradec Králové. Tak tenkrát to byla tam ještě, ti předali. Tenkrát to byla ještě první liga, že jo, takže ne extra liga, takže za mě pak, až jsem hrál za Pardubice, tak se bylo to derby, takže to byla ještě první liga, takže jsem extra ligu nehrál nikdy jiný než v Pardubicích a doufám, že ani nebudu muset nikdy. Takže, no jak jsem se dostal do Ačka Pardubického, tak se mi podařila Suprově jedna sezóna a dostal jsem se do reprezentace národního mužstva. A pak se ozvali z Detroitu, že by mě chtěli podepsat, tak jsem neváhal, byl to můj sen od mala, tak jsem šel jsem se o to poprat, no trvalo to roka půl, než jsem dostal první kolap a 3 roky, než jsem se usadil v NHL nastálo, no, takže. Až bylo to až bohužel teda v tom Las Vegas, se mi to nepovedlo dřív v Detroitu, což je škoda, ale zase na druhou stranu, kdybych nehrál ten poslední rok tak dobře v to playoff, no, v tom Grand Rapids, my jsme vlastně vyhráli Calder Cup tam, a kdybych nehrál tak dobře, tak si mě Vegas asi nevybralo a dneska nejsem tam, kde jsem, no asi, nebo možná, to už nikdo neví, jak by to skončilo. A ty jsi vlastně zažil v Pardubicích i tu zlatou éru, že jste si sáhli na titul. Jo, já jsem byl ten mladý, co tam začínal tenkrát a vlastně jsem to všechno sledoval. No. Byl jsem u toho, no, těch všech
hráčů, co se pak vlastně rozutekli, kdyby tady všichni jsme zůstali, nebo se to tak nějak to podařilo ještě chvilku udržet, tak si myslím, že jsme těch titulů vyhráli víc. Tam vlastně kluci pak, ať už to byl Nakli nebo Količ, to byl vlastně reprezentační obránci, pak reprezentační útočníci, Radil, Buchtele, Kousal tenkrát, plus já, Zohorna tam byl, že jo, taky reprezentační útočník, takže to jádro, kdyby tam zůstalo, tak si myslím, že z těch úspěchů bylo ještě víc, no pak samozřejmě každý chce. Nevím, tak pak tam přišel ten Hradec, že jo, a to, tam no, byste narazil. No, o tom tady radši nebudem nic říkat, ale jenom prostě z mýho pohledu prostě za mě, když jsme byli malí kluci, tak nebo do té juniorky, tak se vždycky hráli tady ty derby, ale Hradec do té doby nehrál prostě extraligu, tak pro nás to nebylo takový, že jo. Vždycky Hradečáci si chtěli něco dokazovat a ty měli ty mindráky většinou. Ty jsi blázen. Já jsem proti Hradečákům nikdy nic neměl, ale oni vždycky měli něco proti nám, něco víc, jako, že to, že museli vyhrát, ale tak, jo, tak chápu to. No. Pak už měli extraligu taky, no, tak se jim to podařilo koupit, ne vyhrát, ale koupili si to. No. Jo, tak to je jako to je crazy. Najednou celý Hradec začal fandit hokej a najednou... Já, jak je to super, hele, jak prostě ten Hradec tam přišel, tak jako to derby je paráda, že je to, jo. Je to něco je prostě zvláštního takového, takže si myslím, že to jako pro takovou image a pro ten je to, že to je úplně super, že to derby je. Ale v souvislosti s farmama nedávno vyšel takový skandál ohledně šikany a těchto z těch věcí. Setkal se s ním, nebo viděl jsi to tam? Tak na té farmě vyloženě už ne. Tam jako samozřejmě je to, když jste nováček, tak to je všude těžký, že jo. Ať už Česká liga, nebo NHL, nebo farma, teda farma konkrétně si myslím, že to bylo taková ta roky party, jak se říká, tak to bylo hodně drsný. My jsme se třeba museli oblíknout do kostýmu. Mají tam mají ty krocany, že jo, to roky, jak mají to díku zdání, aha. Tak jsme se oblíkli do těch kostýmů a šli jsme na paintball. No. No, jenže chodí to tak, že my jsme ty zbraně nedostali a oni jo. Takže my jsme byli ty terče, jakoby. A oni po nás šli. Tak taková roky party byla na farmě, no. Tak to se zbavil. Jo. Já jsem pak v modřiny po celém těle, co ještě 14 dní potom. Takže, aha. A k tomu patří, no. Myslíš, že to k tomu patří? Jo, je to byla to strana, jako na to vzpomínám dobře teďka. Zpívali jsme karaoke, chodili jsme po městě, měli jsme plnit nějaký úkoly prostě. Bylo to takový, je to sice jako takový ponižující v tu chvíli, ale člověk na to s postupem času vzpomíná v dobrém, si myslím, nebo aspoň já. Hele, ale jako taková šikana, abych to dokončil, tak to si nemyslím, že jako vyloženě šikana by tam nějak byla. Jo, samozřejmě teďka vyplovají na povrch ty věci ohledně toho rasismu a takhle, ale s tím jsem se já osobně taky moc nesetkal, takže já jsem vlastně hrál s hráčem a jiný pleti, takže a nesetkal jsem se s tím, takže nevím, no. Ještě mě zajímá, jaký to je ty, když tam přijdeš do Ameriky tady z východní Evropy, kde většina lidí ani neví, kde Česká republika je. Je to sranda, no. Jako člověk si o nich myslí, že pak jsou úplně blbý, no, ale tak jako musím je v tom nechat, víc, jako nebudu se s ním hádat, že jsme normální lidi a jako když to řeknu blbě, tak jeden člověk, co jsem se setkal, tak si myslí, že tady nemáme jako normální záchody, jo, tak vlastně to je úplně už extrém, ale samozřejmě jsou takový lidi a jako když jako ještě když to je z té sportovní stránky, tak oni na vás koukají jak na cizince, který vám chce sebrat práci, takže to není nic jako na té farmě dobrýho být Evropan, no. Že to je jako si snaží tak nějak držet to svoje, no. Hlavně Kanaděni teda, no. Nevím, no, to, určitě to bylo zvláštní, ale zase na druhou stranu, já už jsem byl trošku starší, když jsem tam šel, takže to nebylo takový, kdyby mi bylo asi 18 a nebyl jsem tak jako psychicky ještě silný nebo vyspělý. Jsem si toho zažil už předtím docela dost. Nějaký takový rošády v tom hokeji od toho, jak to chodí. Takže jsem jako víceméně byl zocelený už odsaď, tak vím, že pro ty kluky, kterým je 18 a jdou tam z juniorky rovnou, tak to musí být trošku něco jiného. No.
Jste se ptali určitě Hroňa se, ne, on mám o tom něco říkal, nebo ne? On se složil, hele. No. Předtím, než jsme zapli kameru, tak jsme se na to zeptali, on se to rozebral. Tak jsme ho hodinu museli dávat dohromady. Jestli se Hroňa se farma, no, tak to asi nebude nic dobrýho. No. V pohodě si myslím, že to vzal taky. Já, je jako s 60 kilama na farmě. To je, jo, tak je pravda, že to, že když vlastně poprvé přijel do Grand Rapids, tak já jsem zrovna přijel zpátky z Detroitu a jsem mu říkal, tak co, jakože kde bydlíš a on je na hotelu a co jídlo a takhle, říkám, jsi nějaký hubenej a říkám, ale tak pojď bydlet ke mně a on tak jako, no tak jo, teďka už s manželkou vzali pod křídla k sobě do toho, do bytu a ještě jsme ho vykrmovat trošku, aby trošku něco nabral, že manželka vyvářela a pamatuju si do dneška, že to bylo prostě, vlastně jsme měli něco, už nevím, co to bylo k jídlu a teď vlastně manželka, no Fildo, to musíš jako víc si dát toho. A on se naštval a odešel pryč. A já to vzpomínám do dneška, no. A že jsme se ho snažili prostě fakt jako vykrmovat, že byl hodně tenkrát hubený, ale teď už. Teď už je to kus chlapa, vlastně. Teď už má 62 kilo a už je to. Už to jsou taky 4 roky skoro, no, že čas letí, nebo třeba půl roku, takže čas letí a tenkrát byl ještě mladý, že jo, z juniorky přišel, tak tady ten přechod do toho dospělého hokeje nebyl, tak jsem se mu snažil nějak pomoct to usnadnit, a aby nemusel být na hotelu, tak jsme ho vzali do toho k sobě domů, tak doufám, že na to nezapomene nikdy. OK, ty jsi říkal, že na farmě tam ty hráči hodně hrajou na sebe. Jak jsi to měl ty? Tak já jsem měl dobrý vlastně, že jsem v podstatě celou tu dobu měl u sebe nějakého Čecha tam na farmě. Takže já jsem hodně hrál, i v jedné lajně jsem hrál s Martinem Frkem, který teďka je v LA Kings. Takže jak už máte k sobě aspoň jednoho Čecha nebo Evropana, ten hokej je o dost lepší potom, bych řekl. A my vlastně s Frkášem jsme si rozuměli, my jsme spolu trávili hodně času tam a i hokejově jsme si rozuměli, že vlastně já jsem spíš ten, co nahrával, on je spíš ten, co ten střelec má výbornou střelu, dává ty góly, takže jsme se jenom domlouvali a jsem mu říkal, ať kam si má najet, že mu to tam pošlo, on to tam vždycky flákne. To tak bylo. No. Takže to bylo velký plus a já jsem nemusel hrát na sebe, takže samozřejmě, když jsem měl tam svého Čecha, tak jsem si to s ním vždycky snažil nějak nahrát a strčit. Tak to už je dobrý potom. To už je super. No, právě, že jako nevím, jak by to vypadalo, kdybych tam neměl toho Čecha vždycky k sobě nějak. Bylo by to určitě složitější. Ale i to, vlastně my jsme byli ještě lajna s Bertucím, který teďka hraje v Detroitu s Roňasem, takže celá ta lajna vlastně jsme se dostali do NHL. Takže i to o něčem svědčí, si myslím. A celá ta lajna jsme se prokousali. No. Tohle se ti vlastně svědčí. Vy jste měli takovou údernou lajnu i v Pardubicích, že jo? A tam jste patřili k... Vlastně, já jsem hrál s Ráďou, s Lukášem Radilem a s Robertem Kousalem. A vlastně pak všichni jsme skončili v dospělém nároďáku jako lajna. Takže to je jaký dneska už málo výdaný a i kluci pak šli, Kousy odešel do Ruska. Lukáš, nebo pak jsem šel já do Ameriky a pak Lukáš vlastně šel do Ruska a pak taky zkusil Ameriku. A teďka už se zpátky v Rusku, že každý jsme se jako podívali do světa taky. No. Vám se vlastně v Griffins podařilo vyhrát ten Calder Cup, což je přirovnávaný ke Stanley Cupu a říká se, že to je jako i těžší vyhrát, ne? Tím, že tam právě každý jede sám na sebe. Je to, bych neřekl, že to je těžší, pořád si myslím, že Stanley Cup je nejtěžší věc na světě vyhrát, co se týče hokeje. Je to vlastně jedna z nejstarších trofejí na světě, takže možná i ze všech sportů. Je to trnitá cesta, musíte mít určitě štěstí trošku, nesmíte mít tolik zraněných, si myslím. My vlastně ten Calder Cup run, když jsme měli, tak jsme vlastně od prvního až do posledního zápasu s výjimkou pár odjedek jako furt byli v té samé sestavě, takže to bylo velký plus. No dneska, když se podívám na to, jak někdy to je okleštěný, jak některý hráči odpadají a najednou 6-7 hráčů je zraněných v průběhu playoff, tak to už pak není ono. No. Ale ten Calder Cup byl určitě těžký vyhrát, to o tom žádná, spíš to cestování bylo náročné, že během těch sérií se, že ho nepřelítává,
a musí se jet autobusem, taková dálka a nevím, no, ta strava, to všechno. Je to samozřejmě těžký, ale z toho hokejové stránky bych řekl, že furt ten Stanley Cup je těžší. No. Mm-hmm. Zkusil jsem to taky, byl jsem až ve finále. Ale... Tak tomu se dostaneme, nepřeskakuj, hele, nepřeskakuj. Já bych se tam nerad k tomu vracel, ale... A to se vrátíme. To se vrátíme. Tam je jasný, že se tam k tomu dostane. Mm-hmm. Ty jsi po Calder Cupu šel do Vegas? Jo, vím, vlastně byl ale ten... Ještě abych nepřeskočil, mě ještě zajímá to, že ty jsi byl na farmě Detroitu, mm-hmm. A jak funguje to, párkrát i zhrál za Detroit, jak funguje to, že si tě vytáhnou, dají ti třeba týden dopředu vědět, že... No. Tohle tak nefunguje, většinou ten call-up je z hodiny na hodinu, když se někdo třeba zraní, tak hnedka zavolají, nebo je nějaká otázka, jestli bude ten dotyčný hrát, nebo nebude. Mám pár historek určitě, jak to slyšet. No, to hrál jsem v pátek večer v Grand Rapids, zápas byl od 7 asi do půl desátý. 10 večer mi řekli, že druhý den je s otazníkem Zetterberg nahoře, tak jsem si zabalil. 10 večer jel jsem autem 3 hodiny do Detroitu a přijel jsem tam někdy, dal jsem si večeři po zápase všechno, když jsem vyjel nějak v 11, o půl 12. Přijel jsem asi ve 3 ráno tam a vstával jsem v 8 ráno, abych byl v 10 na zimáku, protože to byl dopolední nebo odpolední zápas, hrál se v sobotu v 1 jakoby odpoledne. Tak jsem tam přišel, rozcvičil jsem se, jako kdybych se připravil na zápas, s tím, že Zetterberg řekne potom rozbruslení přímo jako před zápasem, jestli jo nebo ne. Tak jsem si rozcvičil, jsem si na to rozbruslení a on řekl, že bude hrát. No. Takže jsem přišel do kabiny, když si mě zavolal manažer, ten mi řekl, hele, zabal si to, frč na letiště, a tak jsem si to zabalil, vzal jsem si taxíka, jel jsem na letiště. Přeletěl jsem do Chicaga, kde jsem ten večer od 7 hrál za farmu proti Chicago Wolves. Tak zase jsi byl rozcvičený, ne? No, pořádně, ještě z toho letadla, z paráda. Tak tam jsem to odehrál, po zápase jsme přejížděli autobusem do Milwaukee. Když jsme přijeli tam, tak večer mi řekli, že v 6 ráno mám let do Detroitu, kde už teda konečně budu, že bych měl jako 100% nastoupit, no tak jsem v neděli ráno přelít do Detroitu, kde jsem hrál odpoledne zápas. Ty krásno. Jak se s tím hraje? Tak v tu chvíli ten člověk to nějak nevnímá, je to NHL, tak si řeknete, já musím do toho dát všechno. Je to samozřejmě těžký, co si budeme nalhávat na psychiku a takhle, ale zase na druhou stranu je to to nejvíc, co jde. Čekáte na to celou dobu a když to přijde, tak to nechcete propásnout. Takže jsem se snažil to nějak vytěsnit a podat co nejlepší výkon. A vyhovuje ti takováhle situace, když jsi pod tlakem, když jsi ve stresu? Tak nevím, jak když se na to kouknu jako historicky, když řeknu, tak mě jako tlak nikdy nevadil, nějaký velký zápasy mě to nevadilo, takže já mám radši, když prostě ten tlak tam je a trošku a je plná hala lidí, než když tam je ticho jako teďka a ten tlak tam není, no, takže já jsem vždycky měl rád tlak a nebál jsem se ho. Vždycky jsem chtěl být ten hráč, co rozhoduje ty zápasy nebo to bere na sebe, což teďka je trošku jiný NHL, ale předtím to furt jako bylo, no, když jsem dostával ty kolapy, takže nějaký tlak jsem si nějak ani nepřipouštěl. Nebo... OK. Půjdeme do toho Vegas? Jasně, takže ty si potom, co jste vyhráli Calder Cup, tak jsi putoval do Vegas. Jak si to povedlo? Tam vlastně byl ten expansion draft a... Co to je? No, přesně. To je... Tyjo, tak to je... Každý vlastně... Ten nový tým si vybírá jednoho hráče z každého týmu NHL. Jednoho. S tím, že ten tým si může... Každý tým si může ochránit tenkrát v tomhletom expansion draftu, vlastně za rok bude další, Seattle nový tým přichází, takže to bude po téhle sezóně další expansion draft. A každý tým si mohl ochránit, teď nevím, jestli to bylo 10 nebo 12 hráčů, myslím si, že to vycházelo na v podstatě první dvě pětky, no, 10 hráčů plus ten jeden golman. Takže to si chránili ty týmy. No a vzniklo to tak, že v Detroitu tam jako byli nějaký hráči, nějaký, co tam zbyli na výběru, či jsem jako si říkal, tak to si vyberou, je, takže já jsem vůbec nepočítal, jsem po sezóně odjel na dovolenou, byl jsem na Bahamách, a mi zasvonil telefon na pláži a
jakože se mi představil manažer Vegas a já jsem jako nevěděl pomalu, kdo to je, že jo, takže jsem řekl, a kdože to je, a on jako, že je z Golden Knights, jako a já, aha. On jako, kdo je Golden Knights? Jo, to jsem věděl, asi tak jako, jsem to sledoval samozřejmě, okay. ale ne, jako ne, vůbec jsem si nepřipouštěl, že by se mě mohli vzít, a, ale pak jako, jak jsem viděl ten seznam těch chráněných hráčů, tak některý týmy si chránili i jako ty svoje top prospekty z farmy. Hmm. Tak jsem si říkal, že budou koukat na farmu, že jako teda by toto, že bych mohl být vybraný já, nejenom mě volá manažer z Vegas, že teda jo, no, tak jsem měl půlce dovolený, mi tohle zavolal, takže jsem chtěl hlavně vypnout po té dlouhé sezóně, nemyslet vůbec na hokej, ale že samozřejmě jsem celou dovolenou myslel jenom na hokej. No, takže vlastně si mě vybrali v tom expansion draftu díky tomu playoff a já jsem vlastně poslední dva měsíce dohrával v Detroitu normálně v NHL a pak mě poslali zpátky dolů na playoff, protože Detroit playoff neudělal, takže já jsem, mě se docela dařilo ten, nebo vím, že jsem hrál docela dobře, když jsem byl v tom NHL ty poslední dva měsíce plus to playoff ještě, takže to si myslím, že tam pak rozhodlo, že se mě oni vybrali a skončil jsem tam, no. Já jsem ti vlastně krátce po tom draftu psal, gratuloval jsem ti k tomu, ale přišel jsi z toho takový jako kyselej. Tak já jsem nebyl kyselej, já jsem spíš nevěděl, co si o tom mám myslet, tak co si budeme nalhávat, všichni říkali Vegas, hokej v poušti, jako nový vlastně. Tým. Většinou vždycky ty nový týmy byly ještě hrozný, jako v té době, když už, nevím, to bylo 8-10 let potom od posledního týmu, co přišel, možná ještě deal, a já, že prostě, nevím, no, jako nevypadalo to dobře, říkám. Konečně jsem se jako vybudoval nějakou pozici v Detroitu, měl, počítali se mnou do NHL, měl jsem tam jako by další sezónu nastupovat pravidelně, takže za ty jako po třech letech na farmě, když konečně si vybudujete nějakou pozici v tom týmu a počítají s váma do NHL, tak najednou se stane tohle a jste zase na začátku a nevíte, jestli budu v NHL, nebo pošlou mi na farmu, nebo tohle, je tam dalších, vybírali si 30 hráčů, plus nějaký hráče podepisovali, takže takže jsem vůbec nevěděl, co si o tom myslet, ale ta první sezóna všechno zvrátila. To, co se stalo tam a to, co, jaký to bylo, i ty jako vztahy v kabině, když řeknu, tak že prostě přijdete do nějakého zaběhlého klubu, jsou tam kamarádi, jsou tam partičky, tady prostě jsme byli všichni, začínali od nuly, takže to bylo, že fakt jako jeden tým táhnul celý tým táhnul za jeden pro vás, když to řeknu. Že jsem to předtím ještě jako nikde tohle nezažil, asi už ani nezažiju, jestli nebude znovu nějaký expansion team, ve kterém budu já. A myslím, že tohle to bylo takový originální ta sezóna a tím, že se nám i dařilo a došli jsme až do finále, tak je to asi zatím jako jedna z nejlepších sezon, nebo určitě ta sezóna mi zůstane hodně v paměti. No kvůli několika věcem, který pak zmíním, ale ještě mě zajímá tohle slovo, ty musíš být z hokeje zvyklý na to, jako mladý hráč, že někam přijdeš a už tam jsou takový ty stálice, který ten tým táhnou. Přesně, když jsem přišel do Ačka vlastně tady v Pardubicích, tak tam byl vlastně Petr Koukal, že jo, kapitán a tam kolem něj byla parta kluků a pak tam byli tyhle mladší hráči jako Ráďa, Kousy a Buchta, tak to jsou ročníky 98, 92 a právě, že jsem s nimi jako nikdy moc nehrál předtím, takže jsem nikoho v podstatě moc neznal, takže to bylo i tam těžký, prostě někam zapadnout do nějaký tý partičky. Pak na farmě to se nebude vůbec bavit, to tam, kdyby jsme tam neměli Čechy, tak tam žádná partička ani není. Nás furt na nás křiče, ať tam mluvíme česky, ať mluvíme anglicky, že si to, my si myslí, že furt pomlouváme česky. Ale my prostě jenom chceme se bavit spolu česky, nechceme se bavit anglicky, takže. A najednou tohleto, v Detroitu vůbec, tam bylo hodně Švédů a ty starý jako hvězdy, jako Zetterberg, že jo, pak tam byl Rusák, Daciuka a to vůbec, to je jiná liga tenkrát pro mě byla úplně, no a tohle to bylo takový jiný, samozřejmě ty hráči, co tam byli draftovaní, tak měli už některý o dost větší zkušenosti než já, ale prostě, když to řeknu blbě, tak největší hvězdu jsme měli toho Gulmana Fleryho a prostě ten to je jeden z nejlepších lidí, co jsem potkal v kabině, jako sranda a vůbec na nic nehraje, že je to, tento tam hodně jako to stmel
Mm-hmm. A byla fakt dobrá parta v kabině. Mm-hmm. Tak si myslím, že se to hodně předeslo na ten let, že to udělalo, co to udělalo, že jsme vlastně vyhrávali ty zápasy. Si myslím, že ta parta dělala hodně, no i pak na tom ledě. Tadle z toho myslíš, že ta chemie mezi těma hráčima, že jsou noví? Myslím že, si, že jo. No, že vlastně, to, a vy jste byli i dost jako podceňovaný, chtěl, ne? Přesně tak, a každý chtěl dokázat, že nepatříme jako... nám se říkalo nechtěný, že jo, jakoby ty Misfits. Tady se to furt špatně překládá podle toho seriálu na Primaku, že jo, to Misfits byli zmetci, to předložili, tak nám říkali zmetci, ale je to v podstatě, že jsou to nepotřební, jako, že my jsme nezapadli nikam, tak... to je ten pravý překlad, protože mě to furt vždycky štve, když si přečtu, že jsme zlatý zmetci. To prostě nedává smysl, tak, takže to je spíš nepotřebný nebo nechtěný hráči, jak my jsme chtěli dokázat, že tam, tak jsme se tak sami pomenovali a chtěli jsme dokázat, že to není pravda, takže každý měl to. Vlastně, jo, z nás tam bylo 20, 22 hráčů, 23 hráčů na soupise a 14 z nás mělo životní sezóny v NHL, takže... Pro mě teda to byla první celá sezona, tak to bylo jasný, že to bude to, ale kluci, kteří už hráli, tak většina z nich měla jako životní sezóny. No. Mm-hmm. Vyhovovalo ti, že jste byli underdog proti všem? No, tak jako... Jak si tě nastupovalo proti těm top týmům? Ono to moc dlouho netrvalo. Jako my jsme v přípravě si neprohráli, myslím, no možná prohráli jsme jeden zápas v přípravě. A už jako říkám, tak... jestli to je náhoda, nebo nevím, že v přípravě se to se nebere vážně, ale pak se začalo hrát a první 10 zápasů a pak vlastně jsme vyhrávali a už to bylo takový, že jsme ty underdog moc nebyli. Jako samozřejmě furt psali, že jo, tak přijde ten pád, přijde, že se nám nebude dařit a tohle, ale nepřišlo to, no, že se nám furt dařilo dál a dál, i když se nám zranili vlastně nevídaně 3 gólmani najednou, vlastně jsme chytal až jeden zápas, chytal 4. gólman v podstatě z farmy a v tom zápase on se zranil a asi na poslední třetím tam nastoupil golman z juniorky povolaný, takže takový, jo, bylo to dost toho, se vlastně zranil Fleury, pak se zranil Subban, pak se zranil Dansk, nastoupil tam Legacy a Legacy chytal a pak v jednom zápase ho prostě chytli záda, tak na poslední třetinu tam šel nějaký junior, Ferguson se jmenuje, to bylo úplně prostě nevídaný. No. Takže jako ten zápas jsme prohráli, už to bylo rozhodlý, ale i, tak, i přes tyhle ty, že vlastně jsme neměli první 3 gólmany, měli jsme až 4-5 gólmany, tak i přes to jsme prostě nám furt dařilo. No. Takže... Já tady mám Wikipedii. Takže odcituju pár věcí. Wikipedie, jo. Je to tak. Yeah. Ve své úvodní sezóně tým překonal řadu rekordů, když jako první nováček v historii NHL vyhrál 15 z 20 úvodních zápasů. No, tak to je to, co jsem řekl, že vlastně po těch 20 zápasech už jako každý s náma musel počítat trošku, i když jako furt se psalo, že ten pád přijde, že to je počáteční štěstí nebo nějaká ta. Mm. Ale nepřišlo to, no. My jsme prostě hráli takovej hodně nátlakový hokej, hodně bruslivý hokej a co jsem mluvil se s klukama, co hráli proti nám, že se proti nám těžko hraje, no. Že nedáme kousek ledu zadarmo. A plus výborný golman Fleury, než jako se zranil, ale to bylo právě těch prvních 15 zápasů. No. Okay. On vychytal Pittsburghu 3 Stanley Cupy? No, jakoby má 3 Stanley Cupy s Pittsburghem, no. Vychytal ty poslední 2, to bylo, že se tam nějak o to podělil s tím druhým golmanem, s tím Marim, ale má 3 Stanley Cupy, no. Nice. Takhle, pokračuji dál. Včetně dvou šňůr 5 vítězných utkání za sebou, v základní části zaznamenali Golden Knights 51 vítězství, 24 porážek a 7 remíz. A stali se prvním týmem v moderní historii velkých severoamerických profesionálních soutěží NHL, NFL, NBA, MLB, a tak dále. Který měl ve své debutové sezóně aktivní bilanci. Takže jako první mančas jako nováček. My jsme byli nejlepší expansion tým v historii, vůbec. Co kdy přišel v jakýmkoliv sportu v Severní Americe. A postupili až do finále Stanley Cupu. No, to se stalo no, pak taky. Což se nováčkovi podařilo pouze v úvodní sezóně, víš, v kterém roce? Já bych řekl, že to byla Florida možná? Ne.
Ale v kterém roce? No, tak to nevím. 1917, no, tak to ne, to ne, tak to nebyla Florida. A pak to dokázali St. Louis 67-68, když došlo ke zvýšení týmu na dvojnásobek. Jo, že se vyhrali to, těm, no, o St. Louis jsem tam slyšel. No, velkým těm. Ale žádný tým neměl takovou úspěšnost, jak my, no. To je na film skoro. Kdybyste vyhráli ten Stanley Cup, no, tak... Kdyby, no, kdyby jsme vyhráli ten Stanley. Co se stalo? No, tak byly lepší. Jo? Musím říct na rovinu, že prostě ten Washington byl lepší. A v čem? Tak. A vy jste, jak jste hráli, přejeli vás, nebo jste hráli, jste se tam vyhráli, ne? První zápas doma, druhý zápas jsme prohráli a pak jsme, vlastně první zápas jsme vyhráli, pak jsme vyhráli ani jeden. OK. Ne, bylo to prostě... Zkušenosti asi rozhodli, oni měli ty top hvězdy, yeah, hráče zkušený a Ovečkin, Kuzněcov, Backstrom, Oshie, prostě vzali to na sebe ty hráči a bylo to vidět, prostě už jsme na ně byli krátký. Mm-hmm. A spousta kluků, což se mi stalo i na farmě třeba v tom Calder Cup finále, že jak se říká, americký sebevědomí, jako tak když dojde na lámání chleba, tak mi přijde, že se spousta hráčů spíš posere do trenek. Takže jsem jako viděl, že hodně spousta kluků bylo nervózních, si myslím, z toho našeho týmu. Tak možná tam si začali i uvědomovat to, o co jde, že jo? Že najednou jako asi z úplného outsidera seš prostě tady... No, to finále je prostě, tam na to ještě je to jiný, že jo? Prostě je o to větší pozornost, najednou jsou úplně jiný, i tiskové konference a všechno prostě se změní před tím finále a je to jako prostě to nejvíc, co je, a ten tlak je ještě extrémně dvakrát takovej. Říkám, někdo se s tím nedokáže vyrovnat, někdo jo, někdo je víc nervózní, někdo míň, ale nevím, no, je to škoda určitě, nikdy na to nezapomenu, bude mě to děsit asi do té doby, jestli někdy se mi podaří vyhrát Stanley Cup, tak bych na to možná jako zapomněl, ale jinak nikdy se o tom nechci moc s někým bavit, že to je to furt na mě čerstvý ještě, ta rána z toho finále. Aha, aha. Je to jako zklamání pro tebe? Velký. Okay. Bylo to těžký léto potom, no. Tak? Jako naštěstí, když to řeknu blbě, tak jsem měl svatbu, tak to mi trošku pomohlo vypnout, jinak bych byl asi ještě díl trošku v takových depresích malých, no. Nebo ne depresích, ale prostě bylo to velký zklamání, no. Hele, to mě zajímá, co se jako odehrávalo v tobě. Prostě, tak jak prostě do té doby jsem nic takového nezažil, no. Se vlastně o Stanley Cupu sní asi každý dítě malý, že jo. Tak když už máte tu šanci jednou se tam dostat a hrát a vyhrát, tak už prostě, když se prohraje, tak já jsem po zápase brečel, že jo. Tam mě byl i záběr, jak brečím, tak on by nás brečelo víc, ale prostě v tu chvíli vám dojde, že to byla třeba poslední vaše šance vyhrát ten Stanley Cup. Že už to nemusí přijít pak. A to je pravda, viď, že někdo prostě... Právě někdo hraje, někdo hraje 20 let NHL a nedostane šanci vůbec si finále zahrát. Takže já jsem to dostal hnedka první sezónu celou, co jsem byl v NHL. A dostal jsem tu šanci. Neříkám, že se tam nikdy nedostanu. Už letos jsme byli kousek znova být v tom finále, ale člověk nikdy neví, že jo. Dostat se do toho finále, jak jsem říkal, musíte mít štěstí a ten tým musí šlapat a vždycky můžete narazit na někoho lepšího prostě, no. Takže to zklamání bylo fakt obrovský, ještě tam pořád je a asi bude, dokud se, jak jsem říkal, dokud bych nedostal šanci to vyhrát a vyhrál. A nevím, takový prostě sportovní zklamání, no, velký. Bylo to i trošku, když řeknu, zpočátku mě to úplně jako vzalo chuť. Ale pak zase na druhou stranu, po té svatbě a to, jsem začal pak zase trénovat, tak mě to zase vrátilo chuť a dalo mi to takovou tu větší motivaci ještě naopak, že se chci vrátit zpátky ještě silnější a ještě lepší, aby se tohle už neopakovalo. Jak se s tím asi jakoby srovnáš? To fakt jako musí být jako extrém. Právě, že každý se s tím vyrovnává jinak, no. Že jsi vlastně na tom vrcholu, pak ti to vemou a člověk má ty, úplně. Člověk právě se asi nějak učí, no, ty, nebo prostě jsou životní zkušenosti, nebo tohle sportovní zkušenosti. Vem se, aby tak tohle oproti životu nic pořád, že jo? Je to pořád, ale jenom sport. Je to furt jako jasně, tvůj život. Jasně, no, ale z té sportovní stránky je to, no, je to hrozně takový, nevím, prostě, jak jsem říkal, to vzalo chvíli chuť úplně od toho sportu a v podstatě jsem nechtěl chvíli, jakoby, když to řeknu, byl už ani to, jako dál pokračovat, nebo prostě
ale pak se to zase vrátí, ono to odezní po chvíli a pak ta chuť, jak jsem řekl, byla zase naopak o to svědčí v té přípravě dokázat, že nebo být ještě lepší a aby se tohle už neopakovalo, no. Takže každý se s tím asi vyrovnává jinak. Jaký je potom to okolí, když vlastně tady z toho přijedeš, vrátíš se sem, tak se každý s tebou chce o tom bavit, ne? To bylo to nejhorší, no. To bylo to nejhorší asi. To je ty otázky furt a kdyby a nebo co by, tak to bylo asi nejtěžší, no. Pak už jsem se s tím jako nějak naučil žít nebo reagovat na ty otázky, proto se tady s tím o tom dokážu bavit teďka. Ale nevím, no, je to furt takovej ten, jak se tomu říká, když máte něco zavřeného ve skříni. Kostlivec. No, kostlivec ve skříni, no, který vás furt jako trošku straší. Takže to. Já teda doufám, že jsem v tomhle psychicky silný a to, ale jsou třeba lidi, kteří si to vůbec neberou. No. Nebo si to berou míň víc, no, nevím, ale já jsem si to bral hodně, ale zase na druhou stranu si myslím, že se s tím dokážu nějak vyrovnat a zase posunout dál. Vzít si to dobrý a zapomenout na to špatný. A tak v celkem důsledku jako v mém vidění světa to jako je tak úspěch, že první sezóna dostali jste se jako do finále. Jenom tím, že to finále nevyšlo, tak ti zůstala taková pachuť z té sezóny, ale tak, jako je to no. Jako ale to jako ti přebije, no, to jako v zápase jo. Jako že tak už to třeba jako je to super, ale to je spíš, kdyby jsi třeba měl šňůru pěti vítězství, šel o titul a prohrál. No. A už se k němu nemusíš nikdy dostat. Jasně, já to tomu jako rozumím, no. A zase jako není to. Okay, anebo máš šňůru pěti vítězství v řadě a jdeš o titul a pak tě semele někdo, kdo jako na to papírově neměl během první minuty a pak chytneš šňůru porážek. Ty mluvíš o nějaký osobní zkušenosti teďka? Nebo? Ne, to úplně ne, ale jako snažím se to přirovnat ty pocity k tomu vašemu sportu. Tak. I když jako proti vám byl Washington favorit, že jo, tak. Jakoby my jsme byli lepší postavený po sezóně, ale jako když se koukneme na ty jména, no co oni mají, tak ty zkušenosti byly na jejich straně, no. Jak ti to tam bylo hrát proti Ovečkinovi třeba? Oj. O něm se jako nemluví zrovna pozitivně. Ten střelec, no, jo, velký. Prostě ten, když nedá ten gol, tak prostě asi bude naštvaný, si myslím, ale ale jsme se to snažili nějak eliminovat, ale prostě každý ví, že on tam stojí na tom jednom místě na té přesilovce a stejně furt ty góly dává, no, takže bohužel ta jeho střela je skoro nebránitelná, no. Blokoval jsi mu ty střely? Jo. Lehnul jsi do toho? Jo, lehnul. Jaký to je? To je dobrá otázka, skvělý. A jak příjemný to není, ale když já říkám na druhou stranu, je lepší jít tam s tím, že to chci zblokovat, než se s tomu chcete vyhnout. Vždycky, když se k tomu chcete vyhnout, tak to schytáte někam, kam nechcete, že jo. Jsou tady nějaký místa na tom těle, kde to není chrání, tady třeba nad kolenem trošku, nebo kojtník a takhle. Takže když do toho jdu já s tím, že to chci zblokovat, tak vím aspoň, že tam strkám tu část těla, kterou mám chráněno, takhle. Vím, že se mi třeba stalo několika, jak jsem se s tomu snažil vyhnout tomu puku a naopak jsem se ještě přitížil, jako když mi to trefilo zrovna tam. Kam nemám, no. A ono je asi něco jiného blokovat ty střely ve finále Stanley Cupu a v základní části, to ne? To asi určitě, no. To si myslím, že jo. Právě se pamatuju ten první zápas, když oni hráli power play bez golmana, tak právě to dostal Ovečkin na volej a já jsem do toho skočil po hlavě. Takže kdyby vystřelil tenkrát, tak asi to nevypadalo dobře, ale se to rozhodl přihrát a jsem stačil hokejku a pak jsem dal gol do té prázdní brány, no. Takže my jsme si tady asi nepovídali teď, kdyby tě trefil. Možná povídali, jenom bych neměl třeba zuby, no. Tustý rásu. Pojďme na fanoušky. Co fanoušci ve Vegas, jak vás přijali? Ty jo, super, oni tam vlastně čekali 20, no, nevím kolik, ale určitě dlouho nebo prostě nikdy tam neměli profesionální tým, tady z těch hlavních sportů, z těch čtyřech hlavních lig. Takže oni se na to tam hrozně těšili a ta fanbase byla neskutečná a pak když se nám dařilo ještě k tomu, tak se nabalovalo víc a víc lidí a co takhle sleduju, tak myslím si, že ve Vegas je nejlepší atmosféra asi v NHL. To říkají i jiný hráči. Takže právě jako je to super tam, no, na ty fanoušci vlastně tam. Já vlastně, co jsem teď byl s Davidem na UFCčku, tak vy jste ovládli to město. Jo. Tam všude. Právě se hrál v finále, tak
tak to měla i ta socha svobody, že jo, ten dres, jo. Měl to Cezar v paláci, Cezar paláci, měli to prostě, každý měl ten, všude byli jako Vegas, no, a i na tréninky nám chodilo vlastně plná hala na trénink, v tréninkový hale, tak tam bylo stále lidi od 6.30 frontu ráno, v 9 to zavřeli, protože už se tam nikdo nedostal a my jsme měli trénink až 11.30. My tam čekali, my jsme tam přijali z Kolozno na 20 minut a zase jsme zase šli domů. Takže jako to bylo to to, ta fanbase tam je super a chytlo se to tam a je to vynikající. Majitel je výborný a investuje do nás jako dost peněz, si myslím, a jako chce mít s náma dobrý vztah, takže to je taky dobrý. A já zatím říkám, ve Vegas jsem měl jenom pozitiva až na to jedno finále. Mm. Jaký je zázemí ve Vegas pro hráče? Je to všechno nový to bylo, že jo? Takže to bylo super. A vlastně jsem šel z nejstarší haly do nový, takže, nebo z jedných z nejstarších hal v NHL, Joe Louis Arena tenkrát končila. A teďka Detroit už má novou halu taky. Ale jsem šel vlastně z jedných z nejstarších hal do nový úplně, takže to byl velký skok, no, co se týče toho vybavení a toho. To je takový, tak ta nová šatna byla krásná, že jo, je to všechno nový a je to hezký. Zázemí je samozřejmě na top úrovni, nemyslím si, to bude asi v celý NHL, ale... Jak se u vás starají? Tréninky, výživa, máte na to lidi, nemáte na to lidi? Tak lidi jsou na všechno tam. Potom to je asi, si myslím, jako to je asi ten největší rozdíl, když to řeknu, že tam prostě na všechno jsou lidi. Není tam jich každý prostě, třeba tady Pardubicí, že jo, co je vlastně kustod, dělá i maséra a tam vlastně jsou tři kustodi jenom, kustodi, pak jsou jenom tři maséry, že jo, fyzioterapeuta. Že to není tak jako, že jeden člověk dělá víc funkcí, je prostě každý má tu svoji funkci a na každý post tam je někdo, no. Takže, a co se mi líbí hodně na Americe, že v podstatě tam fakt každý má tu práci a za tu si odpovídá, nikdo nekecá do práce tomu druhému zase naopak. Mm. Což jako mi tady třeba v Česku, co si pamatuju, tak to tady určitě nebylo. No. Vlastně v podstatě ten jeden člověk se snažil řídit všechno a pak to nefunguje. Že? Jasně. Takže tam se mi líbí, že prostě manažer to postaví ten tým, trenér ho trénuje, kondiční trenér má na starost to v té posilovně, to hlavní trenér, jsem nedělal hlavního trenéra v posilovně. To jako tady v Pardubicích, tam byl v podstatě furt a ještě to těm kondičákům vždycky předělávají ty trenéři hlavní, že jo, chtějí, my tam radši budeme dělat tohle a budeme dělat tohle, ale že to je takový jiný, takže třeba v NHL já jsem neviděl hlavního trenéra tam. Jo, viděl jsem ho tam, když po tréninku si tam šel zašlapat na kole sám, nebo prostě zacvičit, ale kdyby tam přišel kontrolovat někoho, jestli něco dělá, tak to vůbec ne. Tak je zase na druhou stranu je to to, no, je tam každý jako razí slovo, v podstatě je mi jedno, co děláš, nebo co, jestli budeš žít takovej styl, nebo takovej styl, jestli budeš dělat tohle, nebo tamhle to, ale když přijdeš na ten trénink, tak já od tebe chci 100%, a když mi je nedáš, no tak pak budeme mít problém. Mm. No, takže tam každý je profík a každý dělá to, co potřebuje už většinou. No. Což tady v Česku je těžký určitě. Některý jako chápu tu kontrolu těch trenérů, ale... že někdo prostě by to nejradši ojebal, že jo. Ale tak to prostě je, no. Tam už tam vlastně nikdo vás nebude nutit, abyste něco dělali. Vlastně dalších 30 borců na vaše místo čeká, takže... Zajímají mě kondiční tréninky. Jak probíhají? Máš na to tak trenéra, který se o tebe stará, konzultujete spolu? Mám vlastně tady v Česku trénu už... Česko mě to nezajímá. Tak si musíme zase na druhou stranu říct, že tam během, nevím kolik to je dní, asi dejme tomu 180-200 dní ta sezóna a hraješ 82 zápasů. Tak jako tam na žádný kondiční trénink není prostor, tam už je spíš takový udržování nebo to, a je tam plus do toho to cestování, že jo, a to všechno, takže na ten kondiční trénink tam se většinou dělají workouty po zápase, tam je vlastně největší prostor na to po zápase. A jsou to spíš takový udržovací, zpevňovací ty workouty, že to není jako vyložený ten kondiční trénink. My prostě ten hokej jako je specifický, že my na tom, my prostě máme 2-3 měsíce v tom létě a trénovat v podstatě na tu celou sezónu. No.
OK, tak pojďme do Čech tedy. Tak v Česku, no, trénu s tátou už dlouho. Vlastně od té doby, co jsem v Americe, tak individuálně vždycky jenom s tátou a na suchu a na ledě mám můj švagr Jirka Šejba vlastně. S tím trénu nějaký dovednosti na ledě, se snažím posouvat dál a dál a bruslení, takže na tom suchu to je víceméně. Se snažím třikrát týdně posilovnu s nějakým odrazová síla a takhle. A vlastně jednou týdně mám rychlostní běhání a jednou mám takový to nepříjemný zatížení do toho vlastně jednoho hokejového střídání. Těch 45 sekund až minuta, takový ten laktátový trénink. Takže hokej je hodně rychlostně silový sport, takže se snažím hodně rychlost a sílu hlavně dělat. No. Jak to funguje s tátou takhle? Dobře, zatím nemáme problém. Fakt? Nějaká hádka, něco? Já tak ne vždycky samozřejmě se shodneme třeba, ale tak já jsem vždycky jsem ho jako respektoval a věřil jsem mu, takže co řekne, tak se snažím udělat. A si myslím, že z toho hokeje jako většinou ty hokejisti jsou naučený, co trenér řekne, tak udělají a moc se nevyptávají proč nebo jak a tak, takže se snažím. Samozřejmě mám tam nějaký cviky, který si tam já přidám do toho sám, co už vím, že potřebuju, nebo to, tak se samozřejmě to už taky, je to 6. 7. rok, co to dělám s ním, takže už v podstatě si to můžu dělat i sám, jakoby tu přípravu, a vždycky je lepší, když tam je ten trenér Jasně. se mnou. Vám se první sezóna povedla a potom přišel lehkej spát, abyste odvolili trenéra, je tak? Vlastně, když to řeknu blbě, tak ten spád byl malej, hrozně malej a vlastně tam rozhodoval, my jsme postoupili dál, ale tam prostě přišel takový blbej faul nefaul a špatný rozhodnutí rozhodčích a vlastně jedna přesilovka nás stála celou sezónu, no. Byl sedmý zápas, vedli jsme 3-0, 10 minut do konce a takový nešťastný pád hráče. Já si nemyslím, že to byl ani jako extra, nebo že to byl ani vůbec faul, ale byla tam krev a rozhodčí prostě, byl to jejich kapitán, tak rozhodčí se rozhodl dát 5 minut do konce utkání a my z té 5minutové přesilovce jsme dostali 4 góly a najednou jsme prohrávali 4-3. A pak jsme sice vyrovnali, ale v prodloužení jsme prohráli, no. Takže, ale furt jsme se dostali do playoff, což jako je super a vlastně letos nebylo to, furt jsme byli na hraně playoff a jako z mýho pohledu se trenéři v této situaci neodvolávají, ale my jsme z toho byli překvapeni, že jsme to vůbec nečekali a koukali jsme na sebe všichni jak zjera, že vlastně tomu trenéru, co nás měl od začátku, je vlastně takhle hnedka podrazili nohy, když to řeknu, tak to bylo zvláštní, no, ale zase na druhou stranu nás to nakoplo a od té doby jsme vlastně byli jeden z nejlepších týmů NHL, co se týče jako nějakých vítězství a takhle, no. Takže změna se povedla. Bylo to trenérem, jako nebo tím? Když budu mluvit takhle, tak asi se jako povedla, no, nakoplo nás to a dal tomu takový trošku větší řád, když to řeknu. Ty trenéři jsou, ten, co byl předtím, je spíš jako hodně, že se snažil koučovat během zápasu, ten je spíš přes tu přípravu taktickou video před zápasem, takže jsou trošku rozdílný, ale jako týmu nám to asi pomohlo, no. OK. Který to by vyhovoval víc? No, mě to asi jedno, když to bych řeknu. OK. Mě to, oni a oba dva jsou teda trenéři, kteří nechtějí moc hrát, většinou ve čtvrtý lani, tak jsou trenéři, kteří moc čtvrtou lani nechtějí jako by stavět, ale tyhle ty dva, oba dva jako hráli čtvrtou lani dost, takže jsme měli ten nájst tam docela dobrý na tu čtvrtou lani, takže to bylo dobrý a lidsky mi seděli docela oba, musím říct, že jsem s nima neměl problém. OK. Takže největší změnou těch trenérů vidíš v přípravě, v tom koučování? No, no, nebo vám dali tak nějakou jako novou taktiku? Přesně tak. Nebo jako ta taktika vyloženě se změní o nějaký detail, jenom že je to furt to samý, jenom prostě je to změna trošku do víc detailů. Takže určitě, co nám jakoby zlepšil, byla rozehrávka, což vlastně pak vede k útoku, no, takže to byl asi ten největší rozdíl, si myslím, že on
ty, to měl jako z toho videa, ty detaily a tohle, to bylo fakt vidět, že to funguje. No. OK. Hele, my jsme podcast, který se hodně zaměřuje na bojový sporty. Ty se teda na lidi moc nepereš, takže se musíme zeptat na Ryana Reevese. No. To je takovej zloun, ne? Je, no. Tak je to, je to vlastně z části jeho práce chránit ostatní hráče v týmu a prostě rozdávat ty hity a když přijde na to, tak se poprat, no. A je to i takový jako trash-talk? Jo, hodně, hodně. Je i normálně takový? Tak teďka, jak nebyli diváci, tak vlastně jsem se pak zranil a nehrál jsem, jak jsem koukal z hlediště a jako slyšel jsem ho až tam nahoře, jak mě řve, že neumějí bruslit. On se prostě, to je jeho práce, snaží se nějak dostat pod kůži. Jo. Jeho, když necháte v podstatě, když to řeknu spát, tak on vám za ten zápas nic neudělá a bude neviditelný. Ale jakmile budete mu odpovídat, budete reagovat na ty jeho tyhle ty trash talk a tady ty podněty, tak to přesně to, co on chce a to ví, že to on pak ví, že dostal ten tým a prostě dokáže i takhle otočit jako nějakou takovýto momentum na tu naši stranu, no, aha, někdy. Aha. Jaký je takhle mimo? To je normální, v pohodě. Jo? No, člověk jako. Většinou tyhle ty bitkaři, co tam jsou, tak jsou většinou mimo lety nejhodnější lidi. Takže už jsem se o tom přesvědčil víckrát, ne? V NHL se poslední dobou od těchto z těch typů dost jako ustoupilo. Jo, jo. A ten hokej je jako o něco víc hratelnější, že jo? Ty útočníci se tam nebojí tolik lítat. Myslíš si, že se to otočí, nebo to zůstane tady u toho trendu a vymizejí úplně ty bitkaři? No, těch bitek je čím dál tím méně, že jo. Jednak tam se riskuje jako zranění dost možný. A teďka, dřív si ty bitkaři třeba aspoň sundávali helmy, aby se nezlámali o tu helmu prsty, že jo. To teďka už taky zakázali, to jsou 2 minuty navíc, jakoby, tak to nikdo moc nedělá. A tenkrát prostě nebyl takový rozdíl, když to řeknu, že tam byl jeden, který jako hokejový nebyl úplně OK a byl tam jenom na to rvaní, to teďka už prostě nejde, no. Jakmile tam jeden hráč trošku vyčnívá a nezapadá tam hokejově, tak už je to hodně znát a ta lajna, když by tam šla, tak by většinou dostala gol, si myslím, takže i z tohohle důvodu to postupem času si myslím vymizí a když ty hráči, no, jako bitky tam budou pořád, ale nebudou to vyloženě ty bitkaři, co se budou prát, budou to prostě hráči, třeba jako já, že se jednou za čas prostě poperou, no. A počkej, ty máš nějakou bitku za sebou? Jednu malou, no. To se nepočítá, to byla jako až strkačka, ne, jenom. Ne, byla to bitka, zahodil jsem ty rukavice, no. Byla to jedna rána a konec. Hele, to mě zajímá, proč zahazujete ty rukavice? Víte, mi sakra zraní, ty rukavice jsou tvrdý, to já bych si to nechal. Já právě nevím, asi aby to víc bolelo toho druhého. Nevím, proč se to dělá. Protože to je riskuješ jako zranění. Mě by to taky zajímalo, proč se to vlastně dělá, jestli se zahazuje. No, tak to je taková jasná jako pozvánka na tu bitku. Já bych zahodil tu jednu. Je to výzva. No. Prostě tu jednu bych zahodil, kterou chceš chytnout ten dres, zamotat si ho, ale tu druhou, aby si schránil ruku a ten granát bude jako stejný, to mi věř. Myslím na to, až na to přijde. Dobře. Jsi byl zkušený matador, nezahodil jednu prostě. Ne, je to takový nepsaný pravidlo, no, takže jako rvát se má bez rukavic. Musíš změnit to. Musíš napsat nový pravidlo, dobře, kde si budeš prát s jednou rukavicí. Nebudeš riskovat to zranění. Přesně tak, no. Tak já se prát nechci, takže. Ty nech fakt toho. Proč bych se prál jako? No musíš si tam udržet respekt, ne? A tak já ho mám, já si ho dokážu vydobít jinak, víš. Jak? Tak nevím, jako každý to má nějak jinak. Jako a ty bitkaři, oni jako nechtějí se prát s lidma, co mi to se neperou. Že oni jako, proč by se s nimi prát, že oni vědí, že se s nimi prát nikdo nebude, že jo. No, to je taky další nepsaný pravidlo, že většinou ty bitkaři se perou mezi sebou jenom. OK, tak já myslel jako, že mají za úkol i jako tam otravovat ty útočníky, aby se tam báli. Tak oni se nedovolí jako vyloženě se servat s nějakou hvězdou, jako když ten druhý nechce. To většinou. Je tam takový to, že takový nepsaný pravidla tam jsou, no, který se jako tak nějak snaží se dodržovat. Okay. Jako samozřejmě pak v playoff to je něco jiného, že se víc provokujou ty hvězdy ještě víc, ale že by ty bitkaři jako šli vyloženě se porvat s těma nejlepšíma hráčima, to tam moc není. No. Okay. A tak ty hvězdy mají i svoji v uvozovkách ochranku, ne? Tak jako by jo, no, dneska už to není takový, že vždycky s těma hvězdama někdo hrál v lajně, teďka už tam nikdo moc nemá, ale spíš je to tak, že jak říkám, tam pošlete toho bitkaře na tu první pětku, tak většinou dostanete góla, než se vůbec stačí někdo poprat. Takže proto je i takhle to, ty
ty trenéři se snaží nasazovat ty pětky jakoby proti sobě tak nějak, aby to bylo prostě čtvrtá na čtvrtou, no, nebo první na první, nebo třeba je nějaká lajna obrana, která by má za úkol bránit, tak, tak je tam pošlo, ale většinou to je tam že ty bitkaři si dělají tady ten trash talk a tohle, ale když přijde na to rvaní, tak to je většinou rvaní jenom s ostatní, jako s těma bitkařema. OK. Jaký to je nastupovat proti velkým hvězdám v NHL? Tak je to, je to určitě super, jako už teď, když jsem byl v reprezentaci, tak vlastně jsem, se mi podařilo být v jedné kabině s Jardou Jágrem a hráli jsme taky už proti Rusákům, kde byl Ovečkin, takže jakoby na té mezinárodní scéně už jsem hrál proti nějakým hvězdám, ale pak tam ty NHL je to ještě, ještě větší, větší kolotoč, bych řekl, a těch hvězd tam je ještě víc. A je to super, jako je to nejlepší liga světa, jsem rád, že tam jsem a že jsem se tam dokázal dostat. A když to vidím zpětně, tak jsem za to hodně, hodně vděčný, co se, co se mi podařilo. Doufám, že tam ještě, ještě chvilku zůstanu. No. Motivuje tě tohle slovo nastupovat? Protože proti těm borcům se můžeš jakoby ukázat. Přesně tak, jak tenkrát, když byla výluka poslední v roce 2012, tak tady v Pardubicích hráli vlastně David Krejčí a Ležemský a Jakub Kindl, kluci z NHL, takže jsem s nima mohl, měl šanci hrát trénovat každý den, takže, takže jsem viděl, co potřebuji, jako kam se potřebuji zlepšovat a co potřebuji ještě navíc dělat, abych se tam dostal, že ta, ta sezona mi asi nejvíc otevřela oči, co, že budu muset hodně, hodně přidat, abych se dostal do toho NHL. A pak vlastně, když už tam jste, tak vidíte prostě, že ze spoda se valej, jako vy jste byl na té farmě, tak, nebo jako ty jsi byl na té farmě, tak se prostě valej nahoru mladší hráči, hladoví hráči, a tak vás to nutí zase makat o to víc, abyste si tu svoji pozici tam udržel. No. Takže je to, je to o té konkurenci a o takový ty zdravý konkurenci a to vás donutí, si myslím, jako ještě, ještě prostě přidat. Proti komu se ti hraje nejlíp nebo nejhůř z těch hvězd? Jako? Tyjo, tak... Já asi nemám takhle to, ani týmy vyloženě, kde se mi hraje nejhůř nebo nejlíp a si myslím, že hodně, každý zápas je hlavně jiný, si myslím. Jednou třeba proti tomu samému týmu, proti těm samým hráčům se vám může dařit a další zápas můžete být úplně tragický, takže... takže... To nechápu tohle z toho, no, že prostě ne, ten zápas je každý, po každý jiný. No. Jak to je, ty stejný hřiště, stejný hráči. Je tam hrozně moc těch vnějších faktorů, no, nevím, čím to je. Neumyslíš jako, že ten tým, když se mu nedaří, tak jako něco tak změní? Je, no, ale... Taky. Okay. A pak třeba je to hodně, že jsou tam přesilovky, vy prostě jdete do toho zápasu s tím, že tam furt je ten samej. A v podstatě furt je to to samý, že jo. Tady jsou hodně proměny jako přesilovky, oslabení a zranění, že jo, a hrajou třeba jinak poskládaný formace spolu a to taky hodně dělá. A... Jo, takže se vždycky jako reaguje třeba na no, různý tak, situace. To je, každý zápas tam je jiný, proto třeba si myslím, že nejtěžší, na co se dá sázet, je NHL, bych řekl. Pro mě teda. Já bych na to nikdy nesázel, protože tam nikdy jako nevím, kdo, kdo vyhraje ten zápas. Jako dá se tam určit favoritu určitě, ale prostě ten, ten každý zápas je jiný. No. A co proti Čechům nebo Slovákům? Jak se ti hraje? Třeba proti Hroňasovi? Tak to je jak nůž máslem, ne? Tam prokouště vždycky. Jo, vždycky tají konkurence. Snažím se mu vždycky říct, jak mě tam pustí, nebo když chytá nějaký český golman, mi tam něco pustí. Takže, ale vždycky se nějak prohodíme pár slov s klukama, s českýma, aspoň se pozdravíme a to. Je to vždycky lepší, nebo jakoby taková sranda, no, se potká s nějakým Čechem. Je to dobrý. Takže je to spíš jako přátelská atmosféra, než že byste jo, jako jo, na sebe... Málo kdy se stane, jako, že ty Češi jako do sebe jdou. A určitě se to už stalo i, ale většinou to je spíš takový jako čále, jak celé, jak to jde, no, je, kecat. A je to spíš takový přátelský, no, s těma Čechama. Okay. Ale stalo se to, viď? Já mám jeden příklad, Jágr Tlustej. Kdy Jarda Tlusťocha někde sundal. Ale jo, to je možný, no. Stalo se určitě víckrát, jako mezi Čechama. Tam měl nějaký potíže s dívkou nějakou. Jo, dokonce, jo, takhle. Aha. To máš nějaký zákulisní informace? Bulvárek. Klasika. To nevím ani já, jo. To je asi, to je historie, že?
Hele, mám tady dvě speciální otázky od Čapise, od mýho kolegy z Warzone přes PlayStation, který skočil teď na nejstarší trik na světě, že si od něj brácha půjčil na týden PlayStation, takže jsem asi u něj přišel. A toho zajímá, jak je to se žvíkacím tabákem v NHL. Tak asi, já nevím, jako procentuálně to mám vyjádřit, nebo... Třeba. Třeba, aby řekl, jak jedna třetina možná. Takže jako je... Tak to není moc, to bych čekal víc. Jedna třetina? Hráčů? No. To já znám, co znám hokejistu, tak ten žvejká, jako. Jo, tak jako... Tak přidej nějaký procento. Nebudu přidávat procento, ale... nevím, mě záleží asi, jak kdo, třeba... Mě, jako v Detroitu to bylo hodně, když to řeknu, ale třeba ve Vegas to zase moc jako nikdo neto, nežvejkal, no, na druhou stranu, takže to fakt asi záleží, jak kdo, no. Co ty? Jo, tak někdy si dám, no. Pomáhá ti to něčem? Spíš uvolnění, takový, moc stresu, nevím, asi jako každý zlozvyk. Není to nic jako dobrýho, ale... No pozor, já jsem do toho maličko zabrusil a nikotin jako takovej má jako celkem dobrý studijní výsledky. Jo. Jako spalovač tuku na soustředění, myslím, že a málo negativ a jedno jako největší, co z toho je vysoká závislost, že opravdu jako... To závislost je tam. Je závislost je obrovská, jak třeba na tvrdých drogách heroinu. Hodně to přirovnávají tady k tomu, že rychle a těžko se toho zbavuje. Tak jako je pravda, že to, že já moc teda oproti ostatním klukům, co žvejkají, nežvejkám, já to tak jako šolichám, ale jako přestat chci už dlouho a je to těžký, je to pravda. No. Jo. S tím souhlasím. Okay. Hele, druhá otázka. Chce se, tady se ptá, tímto taky zdravím, na Šipačova. Nejlepší hráč KHL měl vlastně nejvyšší smlouvu u vás ve Vegas, dostal nejlepší peníze. Odehrál 3 zápasy a odešel zpět. A mezi tím to stačilo všechno zhejtit. No je to zvláštní, že se tam nechyt. A zase na druhou stranu, po tom, co tam předváděl, tak se tomu ani nedivím. Co předváděl? To chcete slyšet? No jasně. No, tak nevím, jednak nevěděl ani slovo anglicky skoro, což byl první problém, nebo jeden z těch největších, takže vůbec jako většinou netušil, co po něm kdo chce. Jednak prostě přišel s tím, že bez práce mu dají první, druhou lajnu a nebude muset jako nějak extra makat. A co třeba si pamatuju, tak byl camp a měli jsme jako nácvik forecheckingu a on byl jako tam prostě, kdo tam je první, tak tam má jet, že jo. No on tam byl a prostě tam nejel, ale trenér to zastavil jako a jako se snažil nějak vysvětlit, jako proč tam nejedeš jako napadat a on, že já mám dávat góly, já nepojedu tam napadat jako. Říkám, tak tohle FNHL a s tím neprorazíš, no, takže. Už jsem věděl, že on asi to tam nedá, pak ho vlastně poslali na chvilku na farmu, protože nebylo místo na soupisce, takže on tím, že byl nováček, tak mohl jít bez toho, aniž by šel přes Wavers na farmu, tak ho tam poslali. On se mu asi taky nelíbilo vůbec, no, pak teda ho vzali zpátky, ale nebylo to nic slavného a vlastně se pakoval. Dřív mi si stačil vybalit skoro, no, takže... 32 minut strávil na ledě, akorát, no, právě, že to mělo být jako velká hvězda, velká pomoc a nic z toho nakonec nebylo, no. Ale teda z těch tréninků a z těch zápasů, co odehrál, tak v podstatě za ty peníze, co on měl, tak si nemyslím, že by to bylo dobrý, no. Že já si myslím, že i pro nás, i pro něj bylo lepší, když odešel zpátky do Ruska. Protože fakt, nevím, ta natura těch Rusáků je prostě jiná, co si budeme povídat. A on fakt vyloženě přišel jako ta hvězda a už se taky viděl a to prostě finál tak není, no. Tam vám nikdo nedá nic zadarmo. A hokejově na tom byl třeba, když nevím, hokejově na tom dobře, určitě, ale prostě ta NHL je rychlejší o dost. Nemáte na nic čas, tak to určitě by mu trvalo chvíli, než by se adaptoval. Já si nemyslím, že by se tam nějak ztratil, to určitě ne, ale taková
takový ten čas na tu adaptaci té hvězdy, já si myslím, že by potřeboval určitě. Nevím, jestli by to někdy byla z něj tam hvězda nebo ne. A ne, že když bys skouknul jako na trénink, on tak tam sedl na let. Myšlení a těma dovednostma určitě je to hráč, to o tom žádná, ale pak tam se musí, bohužel, musí každý jít do té top rychlosti, jinak se tam nedá, no, se nedá klouzat jenom. Jo. Hele, já jsem s tebou byl vlastně na ledě a to je jako masakr, kdy vlastně na 2 metrech nabereš jako hrozný masakr. Jo, musí to být. No, ty první tři kroky jsou hodně důležitý a právě na tom jsem se snažil za ty roky nejvíc asi zapracovat na tom startu, a že to je vlastně na tom malém hřišti, kde se furt mění směr a mění to, tak vlastně zastavit a co nejrychleji vystartovat zase to, takže to je důležitý, no. To masakr, pak rozhoduje. To je masakr. A vyhovuje ti vyspíš to menší hřiště nebo větší? No tak já teď nemůžu nic říct, protože já už jsem nehrál zápas na velkém hřišti přes 6 let, takže... Hmm. Takže já tak jsem... čistě teoreticky. Teoreticky. Já fakt nevím, mě by fakt zajímalo, jaký by to bylo si po takové době na tom širokém hřišti zahrát. Já vím, že už to tady, že už to není jako to bývalo, že už to užijou i tady v Evropě, ale tenkrát, když si vzpomenu, ten rozdíl byl fakt velký, no, jakože to bylo 2,5 metru na každé straně. Ty kráso. Teďka už to chtějí zmenšovat a myslím si, že to chtějí dát i na to, že to chtějí zužit až na ten NHL size ring, si myslím. Postupem času tady v Evropě, takže už možná ani nestihnu si zahrát na tom velkým, širokým hřišti. Teďkon spoustu hráčů se NHL přešlo do českých týmů. Neláká tě tohleto? Tak... Bys to mohl porovnat. Spousta jich není, je jich pár. Ok, tak pár. A jsou to většinou ty mladí hráči, co jsou na... nebo co mají ty entry level kontrakty většinou, nebo to... třeba já vím, že Martina Frka z LA nepustili, takže nevím, jak by to bylo se mnou. Já nevím, jestli to vůbec bych stihnul teďka. Jo. Mám zraněný rameno, takže si musím říct uzdravit rameno a pak něco natrénovat. Manželka už je zase těhotná, takže... Gratulujeme. Jo, děkuji. Další kluk bude, takže... A takže vlastně mi i tak, i když nevíme, třeba kdy bude začínat soutěž, říkají, že v lednu, tak my i tak asi budeme muset v prosinci odletět, protože pak už se s tím těhotenstvím nebude dát lítat, takže poletíme v prosinci a to si úplně dokážu představit, že si vůbec oni budou hrát tady kluci za prvý a jednak za druhý, jestli já vůbec jako bych se stihnul něco natrénovat, no, do té doby, takže já teď musím hlavně uzdravit rameno, ale určitě jako mě to láká, no, zahrát se za Pardubice znova. Šel bych do toho, jako, když by třeba NHL furt se neví, že jestli se bude hrát, tak kdyby se nehrálo, tak bych určitě rád za Pardubice nastoupil. No. Ok. Hele, jaký to, nebo musí to být hrozně těžký, ne? A když ty hráči z toho NHL pak tady nastoupí v té české lize, tak z pohledu té konkurence jste jakoby lovná zvěř pro ně, nebo ne? Jo, asi jo. Spíš jak pro koho zase, no. Určitě se najdou hráči, kteří budou chtít jako tam nás jako to, no, dohrávat a nedaj nám jako to, nedaj nám dýchat lehce, takže nevím, zase určitě každý, zase na druhou stranu, že z pohledu nás, jako tak každý očekává, ty hraješ NHL, tak to bys měl dávat každý zápas 3 góly, no. Jako zase když to z té druhé strany, tak jako to taky není jednoduchý pro ty hráče, co hrajou, každý od nich očekává od nich, že jo. Jasně, jako musí být pod tlakem. No jasně. A jako ten hokej, je to taky samozřejmě často i o spoluhráčích, že jo? Vlastně v NHL hrajete s 5 top hráčema, nebo prostě top NHL hráčema, nebo s NHL hráčema, a teďka hrajete s hráčema z extraligy, tak taky něco jiného, že jo? Takýma tragédama. To neříkám, já vůbec neříkám, jako, že to jsou nějaký ty, ale prostě je to rozdíl, že jo? Najednou jsi zvyklý jako hrát tak jinak, že jo? Jeden hráč jako neudělá nic v podstatě, když to řeknu. Rozumím. To je, jak jsi říkal z té farmy, že no, když jsi sednul s nějakým Čechem, tak... Přesně tak. Okay, to asi je to furt týmový sport, no. Takže vy jste jednotlivci, že jo? Je každý jede sám na sebe. A... Ty jo, jsme taky týmový sport, člověče. Tak jakoby samozřejmě máte ten tým kolem vás, ale tak tu
ty jdeš do toho zápasu sám za sebe a nikdo jiný ti nepomůže. Nepomůže, ale ve finále tam nejsi. Ty lidi ti můžou pomoct. Tak samozřejmě, jako, jo, ale tak to jsou, jako, jsou trenéři, že jo? Nebo jakoby fanoušci, jasně, trenéři, no. Kamarádi. Jako ale, ten výkon pak ale záleží. Ale ten výkon, jako, do té klace tam nikdo nestoupí za tebe, no, že jo? Můžeš ti říct low kick a když to, musíš když udělat. To třeba, když to třeba v hokeji, že jo, je to týmový sport, tak když já nebudu mít den, tak tam mám furt jako ty svý spoluhráče, který mi můžou pomoct a ten nakonec to dopadne dobře, že jo? My když nemáme den, tak co? No tak to je dobrý, no. Tak si to moc neužiješ. Bole hlav, pak po zápase asi, ne? V lepším případě. No. Ty jsi říkal, že nevíš, jak to s další sezónou bude, a že nejistota ohledně té další sezóny, jak se ti s tímhletím žije? Dá se na to zvyknout? No, jak... Je to nepříjemný, no. Vlastně, když se pozastavila soutěž v březnu na ty 4 měsíce asi, tak vlastně nikdo nevěděl, co bude, že jo. Nejdřív nám nedovolili odletět, pak to teda dovolili, že už můžeme letět normálně domů, že se asi nezačne hnedka. No a pak to posouvali furt tak nějak po 14 dnech. Takže vlastně čekalo se 14 dní a pak zase od 14 dní to posunuli. Takže to bylo hrozný, jako. Tam v Americe jsme byli úplně sami, ve Vegas, že jo, tam se pak nedalo chodit ani ven s malým na procházky, protože tam bylo 45 stupňů, tak jsme byli furt zavření doma a trénovat se mohl taky jenom doma, takže už to bylo taky náročné na psychiku a furt se čekalo, nevěděl, kdo co bude a bojím se, že to teďka bude to samý, že dokud jako se to nevrátí do nějakých kolejí nebo neřeknou, jako že jo, můžou tam mít, že jsou zase zprávy, že majitelé nechtějí hrát bez diváků a že se hrát nebude bez diváků a když se to nepovolí, takže to bude nějaký problémy, teďka furt jako mělo se začínat v prosinci, se začíná v lednu, takže nikdo furt neví, jak to bude, jestli bude plná sezóna, nebo jestli to zkrátí na 60 zápasů, to je taky ve hře, protože furt to takhle odsouvat a že by to zase narušilo starty další sezóny. Vlastně já se vždycky vracím na léto, že jo, jedu s kufříčkem a mám trenky a trička, to je celý, jo. Tak já jsem musel přiletět se zimníma bundama, vlastně nebo jednu tašku navíc, že jo. Takže, a hlavně teďka furt prší, takže to je taky nic moc, jako, a není to to léto, na který jsem zvyklý tady, když jsem v Česku, že jo, že můžu v klídku a to, procházet se venku, posedět na zahrádce někde to, takže je to takový jiný teďka. A doufám, že se to vrátí do normálu, no, brzo, teda všechno. Jako furt je lepší mít takovou jako blbou jistotu, že to bude blbý, že budete někde, než ta nejistota, že nevíš co. Přesně tak, no, ale zase na druhou stranu, jak jsem řekl, teď jsem podepsal novou smlouvu, takže jsem určitě rád, že mám podepsaný kontrakt a doba je těžká, co si budeme nalhávat, že tady klukům z extraligy jsem mluvil takto, že jim zkracujou platy a nedej bože, jestli to bude pokračovat dál, tak určitě některý majitelé budou muset sáhnout jako na rušení smluv, že? Protože prostě ta ekonomika bude špatná, tak doufejme, že se to brzo vrátí do normálu. Jasně, to určitě. My když jsme se ve Vegas bavili, ještě jsi nevěděl, že prodloužíš v Golden Knights a trošku jsi pokukoval po, nebo říkal, že by ti nevadilo hrát v nějakým jiným manšaftu, co nakonec rozhodlo? Já jsem to netušil vlastně v podstatě až do té doby, než oni zavolali z ničeho nic. Prostě už jsme nejednali z Vegas, už jsme jednali víceméně jenom... Vím, že jako největší zájem nebo největší jednání, co jsme vedli, tak byl Edmonton, Arizona a Detroit, kam jsem chtěl jako zpátky, ale to pak padlo. Detroit už byl ze hry, Edmonton taky, a už vlastně už to vypadalo, že to bude Arizona a najednou prostě by zavolal agent, že najednou Vegas prostě, oni by neměli místo v rozpoč, nebo v tom cap space, jak tam je, a vytradovali útočníka šťastného, takže vlastně ztratili útočníka plus on bral přes 6 milionů, tak se uvolnil místo v rozpočtu a tak najednou zavolali, že dorovnají nabídku Arizony, no tak jsem řekl, super, no tak to beru, no. Nebudu se stěhovat aspoň, že jo. I budu tam, kde to znám, známý prostředí, znám trenéry, znám hráče, vlastně když jsem kouknul na Arizonu na soupisku, tak tam jsem neznal vůbec žádného hráče, takže by to bylo skok do neznáma. Zase na druhou stranu v Arizoně by byla možná šance hrát jako v nějaký lepší léně, ale nevím, jestli to stalo za ten risk, ale jsem rád, že nakonec jsme zůstali ve Vegas a
Tak máš tam svoji ulici, ne? No prej jo, no. Tady tam bude ta ulice. Jsem na to zvědavý. Fá, no nevím. Nosek Street. No, Tomáš Nosek Street by to mělo být. No. Tak, hustý, hustý. Bomba. Já mám jednu zajímavost, Kvápo, pro tebe. Dobře. Jestli pak víš, vlastně nevíš, protože to je zajímavost. To je zajímavost, no. Že Tomáš dal na domácím ledě úplně první gól za Golden Knights. Historicky první gól Golden Knights na domácím ledě patří tedy Tomáš Nosek Street. Jaký to byl pocit? V tu chvíli, tak to už ono to bylo tím, že to byl třetí zápas, že jo? Že byl vlastně první dva jsme hráli venku a ten třetí zápas jsme hráli doma. A bylo to hnedka po tom střílení ve Vegas, co se tam stalo, první zápas, takže to bylo takový, ten ceremoniál, to všechno bylo takový hodně emotivní, takže člověk v tu chvíli, když jsem dal ten gol, tak mi vůbec jako nedošlo, že jsem dal první gol v historii na tom ledě, takže to až pak novináři po zápase se běhli a začali se na to ptát, tak jako to, v postupem času je to super, no určitě, dobrý. To už nikdo nevíme. Přesně no, tak, no. Stejně jako tu ulici, jestli tam bude teda. No jasně. Vlastně tu někdo může vzít kdykoliv, když se přemenovat třeba. No, ty jsi říkal, že se ti nechtěl stěhovat do Arizony, tím jsem se chtěl zeptat na cestování, protože vy cestujete hodně jako hokejisti, no, jak to snášíš a jak moc cestujete? Tak cestuje se furt, no, na každý zápas se lítá, přelítává a lítáme teda v jedním letadle, máme své letadlo, což jako mě trošku uklidňuje, jinak jako z lítání mám furt takovej, ne že se bojím, ale mám prostě respekt v tom letadle, ale V tom našem letadle jsem vždycky jako i klidnější víc, no. Že jsem sedím furt na stejném místě, jsou tam furt stejný jako personál, piloti, takže je to takový jiný, no, než lítat linkou. To není běžný, ne? Že mají, nebo je... Ne, každý musí mít své letadlo. Mm-hmm. To je předpis, jeden z předpisů, jako NHL, ty musí mít své letadlo. To je přesně. Tak jako, jinak to ani nejde v podstatě, když to řeknu. To je pravda. Když třeba hrajem zápas a druhý den máme hrát zase někde ještě jinde, tak musíme hnedka po zápase letět, ale už jako linka v 10 nebo v 11 večer nelítá, že jo? Takže musíme mít vlastní letadlo, aby jsme stihli přelítávat tam, kam potřebujeme, bez přestupů a to bylo jako lehčí. Jasně, rozumím. Aby to mohlo fungovat. Zajímavé. Jo, tak to je, jsem trošku rozmazlený, no. Jo, letadlo, to je jasný. To je jasný. Jako normální linka, když se sedí jako vedle sebe, tak to už tam nechci sedět. Je to to. Naštěstí, jako nám platí naštěstí biznis, takže to je dobrý. Že to, že máme aspoň, když letíme linkou domů, tak máme ty větší sedačky na to spaní. Tým vám to platí? Jo, oni musí jenom. Tak to je taky paráda, Ještě mě zajímá život ve Vegas. Co se stane ve Vegas, zůstane ve Vegas, no jo, tak já jako turista, ale ty si šáhneš na ty radosti tam toho, ne? Jo, jako já jsem hodně na jídlo teda, takže ty restaurace tam, to je super, no. Tam je snad tam jako kolik, 5-6 nejlepších restaurací světa? No, jakoby ty, co mají tam ty top šéfové, tam mají ty svoje pobočky těch restaurací, no, takže... Určitě tam z tohohle pohledu a za mě to je super a já to miluju, mám rád výborný restaurace. Já v podstatě nejsem nikdy na to, že bych si kupoval nějaký drahý auta nebo oblečení nebo věci na sebe nebo hodinky nebo takhle a to utratím radši za to jídlo. Chápu. Takže, a jako život, jo, je to super, teďka teda nevím, jaký to bude po téhle krizi, protože zkrachovaly ty show některý a určitě to nebude lehký pro spoustu hotelů se postavit zpátky na nohy, takže, ale předtím to bylo super, no, koncerty vlastně. David Copperfield, ano. Já jsem byl na to sir, kde Soli vlastně už rozpustili, takže ty už tam asi nebudou, ale to byly super show, v každém hotelu měla nějakou vlastní show a třeba byl jsem na Pitbullu, to bylo super, tam Jennifer Lopez tam byla taky, no. Jako je tam furt nějaký koncert, každý den nebo weekend, tam je furt co dělat, no. Co pool parties, ty jsou tam taky vyhlášený. My jsme měli vždycky s klukama po sezóně na rozlučku, pool party, no, bez bab. Ale bylo to dobrý, no. Dobrý, už nepokračuje. Ne, už stačilo. Je to samozřejmě jiný svět pro nás, na tohle nejsme my vůbec zvyklí. A nejenom pool parties, i ty největší kluby, co tam jsou, tak je to darda. My třeba bydlíme 20 minut od stripu, takže
tohle se nás týká jenom, když vyloženě chceme, a že bychom tam byli jakoby v tom dění toho Las Vegas stripu, tak to vůbec ne. Tak vlastně v tom asi nedá žít, ne? Nedá, jakoby non-stop. A nebo si musíš ulítnout a prostě... No, asi tak, no. Okej. Jsi takhle na kalby a na diskotéky? Právě jako byl jsem, když jsem byl mladý, no hodně, jako 18 až 22 to bylo asi, jako že jsem hodně byl na tyhle ty, tak asi kdo ne, že jo, tak, ale teďka spíš mám radši zajít si na tu večeři, dát si sklenku vína a takový víc v klidu, no přece jen už jsem starší trošku, mám děti, takže už jsem takový rodinný typ spíš víc. Rozumím tomu. Jak se chovají takhle, když zjistějí v těch restauracích klubech, že jsi z Golden Knights? Máte nějaký tak třeba, výhody? Třeba ve Vegas, tím, že Vegas tam, jak si říkal, že to je vidět na každém kroku, že jsme tam udělali díru jako do světa, když to řeknu, tak ve Vegas se k nám chovají hrozně, hrozně hezky a když vidí, že tam přijde Golden Knights hráč, tak se mu snaží dát ten nejlepší servis a ten nejlepší stůl a jsou hrozně milí samozřejmě. Ale to třeba někde se to nestává, jako hokej není moc populární, co si budeme nalhávat v Americe, jako když půjdete po ulici, po stripu, kde jsou sami turisti, tak vás nikdo nepozná, jako. A to vyloženě ty lidi z Vegas, jako, že vás znají, ale a ty zaměstnanci, ale takhle ty turisti to vůbec, jako tam, takže my jsme tam v pohodě v tomhle tom směru a hokej až vlastně čtvrtý nejpopulárnější sport v Americe, tak takže vím, že jako ve ostatních městech to vůbec takhle nefunguje, no. To je jenom díky tomu, že nám se fakt povedla ta první sezóna, že jsme to jejich děťátko první, ten první sport profesionálně to tam měli, tak jakoby to v tomhle tom směru jako super tam, no, že se u nás všude jako snaží postarat hezky. Jasně. Kde to máš nejradši takhle ve Vegas, jaká u restauraci? Tyjo, já jsem hodně na sushi a na ryby. Mám rád, ale tak nemají tam jenom sushi a ryby, mají tam i to Japanese A5. Tak ono, na poušti chytat sushi a ryby, ano, jako... Mají tam i to Japanese A5 Wagyu, což je taky super, to jmenuje se ta restaurace Catch. Vlastně jedna je v New Yorku, jedna je ve Vegas a myslím, že dvě jsou v LA. Takže to je takový moje oblíbený. Pak mám rád Yellowtail v Bellagio, Ketchup Ari hotelu. A jako mám tam víc oblíbených míst, no. Mám Lesser v Bellagio, to je taková spíš jako zážitková restaurace, kde se ochutnává víc chodů, takový degustační menu spíš, takže to je dosnatelné. No, mám rád každou restauraci skoro tam. Byl jsem v hodně restauracích tam a vlastně každý hotel má snad minimálně 5-6 takových jako výborných restaurací, takže ještě jsem nebyl ve všech teda ani, takže jsem to nestihl. Spíš chodím do těch, co mám vyzkoušený. Jasně. Co mám rád. OK, pojďme do závěrečné části. Co sociální sítě, baví tě? Na tom jsem nikdy jako ještě neto, no. Neulít. Je ten proč? Já ani nevím proč, jo. Chtějí to po vás? Nechtějí vyloženě to po nás. Samozřejmě, když chceme my, tak hodně pomůžou, to je jasný, ale... Jakoby oni chtějí jenom, aby jsme tam nedávali nic, co by mohlo jako kompromitovat nebo prostě co by vadilo tomu týmu nebo co se týče prostě to, co tam dáme jako z osobního života, to jim je jedno, ale nechtějí hlavně, aby jsme nějak prostě dneska to je nebezpečný, ty nikdy třeba tomu mýmu spoluhráče bývalýmu, co byl ve Vegas první sezónu, tak loni, nebo to bylo tenhle rok, nebo loni, jsem tam se prostě někdo, to ani nebylo jemu, že by se tam někdo naboural, a měl prostě nějakou konverzaci společnou s kamarádama a tomu kamarádovi se tam někdo naboural a vyskrýnoval to z té konverzace a on prostě díky tomu přišel o práci v NHL, takže ho vyhodili. Co tam řešili? On prostě pomlouval hráče, pomlouval třeba manželky hráčů, že podívej na tu ošklivou z růdu třeba, nebo takhle prostě. Přijel, jaký vyhodil. Takže jednak... No, zase to je taky... Je přesně tak, jako, je to soukromá konverzace, no. Víš co, jako, no, co si budeme nalhávat, jako, no. Nebo nejsme svatý, každý nikdy nikoho pomlouval, že jo? No. Patriku. A jako, je to drsný, právě, je to hodně drsný, no, takže... Jako i z tohohle, mě se tam taky nabourali teda na Instagram a Facebook, že mi narušili soukromí, takže od té doby jsem ještě víc opatrnější
A to mi řekni, jestli tam můžu nabourat, tam nemáš tu fázový ověření no, skrz telefon. Teď už mám všechno, že jo. Předtím jsi neměl. Předtím jsem neměl nic. Já na to hodně sázím, jakože skrz tu SMS-ku. Jako. Já už teďka můžu přihlásit jenom z jednoho zařízení tam. Jenom z jednoho telefonu. Z mýho, jinak to nejde. Takže teďka už to je bezpečnější, ale já jsem na to nikdy moc jakoby neto, no asi. Když to začínalo, tak ten Facebook a tohleto, že jo, tenkrát, tak jsem si to samozřejmě založil a to, ale postupem času to nějak, samozřejmě je to super na udržení nějakých kontaktů a nebo vědění, co se děje, jak kdo žije, tak to je super a to mám z tohohle důvodu, jinak bych to v podstatě asi neměl. No. OK, pojďme na naše pravidelné rubriky. Já začnu, ty to dokončíš. Máš nějakou oblíbenou knížku, kterou bys nám doporučil? Knížku? Vy čtete knížky? No samozřejmě. Já jako minimálně, tady jsi, ale... Tady jsi v knižním klubu. Tak to jste narazili na toho špatného, jako. S knížkou vám asi neporadím. Co žádnou. Film? Film? Film mám pár oblíbených, no. Mám třeba Nedotknutelní, francouzský jo, film, to se mi líbí hodně. Mám rád hodně seriály, koukám. Jaký? Na Netflixu. Teďka třeba momentálně jsem sledoval v té bublině to Money Heist, tady se to jmenuje, La Casa de Papel nebo tak. Tak to jsem sledoval. Jinak samozřejmě ty staré klasiky jsem sledoval jako 2,5 chlapa, Teorie velkého třesku, jak jsem poznal vaši matku, Simpsonovi, to mám svý Dr. House, Mentalista, South Park, ten mě moc, jako začal jsem s ním, ale radši mám Simpsonovi, nebo teďka ten Family Guy tam je. A takový, víc no. Baví Futurama, teda, než Futurama, než to jsem taky koukal chvíli, no. Já tam mám spoustu, tak na těch, my furt někde jsme, že jo, tak vlastně. Že na tohle vyloženě já radši než tu knížku, no. Jo, proč ne? Ale jako knížku, když už knížku, tak většinou to je nějaká biografie o slavném sportovcovi. Třeba Ronaldo, Messi, to jsem přečet, Michael Jordan. Viděl jsi Last Dance s Michaelem Jordanem? Jsem taky teď koukal asi před 2 měsícema. Líbilo se mi to hodně. Ale třeba jsem se bavil s klukama v Americe, tak ty řekli, že to je udělané jenom podle jako z jeho perspektivy. Že jako to je vystříhaný a udělaný hlavně, aby jako... Se líbil. No, přesně tak. A to já jako říkám každému. Že jako on prej nebyl vůbec jinak oblíbený moc. Jako to já jsem chtěl říct, že já z toho, když jsem to viděl, tak všichni wow, Michael Jordan, ale já z toho mám pocit, že on to byl prostě jako hajzl. Jo. Víš, že fakt jako... On byl jako vyložený, že ho zajímalo jenom vítězství a přesně. Nemyslím to v tomhle smyslu, no, že byl hajzl jako v tomhle tom, že ty hráče jakoby pušoval hodně, šikanoval, ale aby z nich dostal jakoby maximum. Lepší, jako zase na druhou stranu super, že to jo. To nebylo jo. Nikdy u Chicago Bulls, co tenhle dokázal. Přesně tak, ale jako nechtěl bych s ním být. Jako bych na to měl silný názor. Nechtěl bych být jakoby v týmu, víš, že fakt jako musel být jako pes. To je právě ono, no, v tom týmovém sportu, to je o něčem jim než tom kolektivním. Mám si každý na mě. Jako je celkem hezký, že jsme si takhle sedli tu první sezónu, ale už pak ke konci tam taky byly nějaký ty, že jo, neschody, to je jasný. Prostě 20 lidí totálně odlišných nemůže spolu prostě vycházet, to je normální, že jo. Takže i v tomhle tom je chod té kabiny prostě jiný, než třeba vy to máte mezi sebou. No. Tak my si to vyříkáme jako... No, já mám problém si to vyříkat jinak. No. No, přesně tak. Tam je to dobrý. Tak tyjo, tak to jsem rád, že z toho má někdo, nebo že ten feedback je takovej, že vlastně Michael Jordan nebyl tak úplně... Tak on jako byl superový jako hráč, no, excelentní sportovec a jedna z největších ikon jako amerického sportu vůbec jako v 90. letech. Jako to bylo. Ale jako hrát s ním asi nebyla sranda, no. Jasně, no. Tak jako víš, že je někdo takovýhle jako genius a takhle tvrdý na sebe. No, on byl tvrdý sám na sebe, že jo. A chce to vyžadujete od někoho dalšího. Já jsem slyšel, že i to, že i ten servis, jaký on měl, tak prostě nikdo neměl ostatní. Že on měl ty nejlepší, on měl ty apartmány v těch hotelech, to prostě hráči byli měli normální pokoje a to takhle. Že prostě i ten servis měl prostě jiný než ty ostatní. No. Zase na druhou stranu, jaká to byla hvězda, prostě nejslavnější člověk v tu dobu tenkrát na světě, že jo, nebo sportovec. Jasně. Takže jako určitě i pro něj, když to vemu z té druhé stránky, tak pro něj to muselo být taky hrozně těžký. Že? 100%, to je o tom žádná. Poslední věc, co tady máme na závěr, lifehack. Něco, co ti zpříjemňuje, zkvalitňuje život, s čím by ses podělil. Life co? Lifehack.
To no, tak to s tímhle výrazem se setkávám poprvé. Fakt? No. Tady Čechá je hrozně populární. Jako nějaký koníčky, jo? Ne, něco... Co tě zjednoduší život? Třeba... Co mi zjednoduší život? Někdo tady říkal třeba spánek, že dává... Co jsme dávali my? Já mám, jo, jak mám hodně klíčů, tak jsem dával třeba karabinu na klíče, abych nemusel furt někde hlídat a hledat. Tu přemýšlím, co by to mohlo být, jo. Já jsem si teďka koupil elektrickou koloběžku. No, to je dobrý. Já bydlím v centru města a prostě auto nemám, já nemám auto tady v Česku teda, že si půjču většinou. A nemám, tam to není hlavně ani kde zaparkovat, že jo, bez té karty nebo bez poplatku za parkování. Tak jsem si pořídil tu elektrickou koloběžku. Takovým lidem já se směju. Za mě zatím, taky, no. za mě zatím super. Jo, no. Tak když seš asi gay, tak... tak je to bomba. No. Gay, proč gay, jako... To je to hrozně teplý, když na tom někoho vím. Jako v borce, na koloběžce. Když... No. Na koloběžce. Když vidím dospělýho chlapa na koloběžce, sakra to prostě jako... No, je to divný. Kdyby měla motor jako motor, víš, že bys... Tak asi máme jiný pohled na to, co je gejský, no. Nebo tak jako nedospělý, víš, jako koloběžku. Já mám koloběžku spojenou jako s dětstvím. Vím, teď se to jako objevilo tady, zažívá to renesanci po celém světě, ale prostě koloběžku mám spojenou s dětstvím, že prostě malí caparti lítali na koloběžce, protože neuměli na kole, no. A nepřijde to jako důstojný k dospělosti, ale jako... Nic, neříkám. Nic proti tomu. Ale jo, jako nějaký lifehack... Tady je dobré, koloběžka je dobrá, ale já jako kdybych neměl takovýhle postoj, tak si jaký pořídím, protože jsem to viděl, že hodíš to do kufru, když někam přijíždíš třeba. No jasně, je to dobré, je to dobře skládá z toho. Ono to celá frčí, ne? Jo, umí to taky. Teďka to má hodně lidí. No jakože to jede rychle. Ale napadlo mě... 25 km za hodinu. Víš, co je frajerštější ten skate na motor? Longboard, jo. To jsem... Michal Šopor na tom, jak na tom lítá. No já na to nejsem. To je frajerštější. Mě zajímá vždycky, jestli jste to viděli, jak lidi stojí na tom jednom kolečku a jedou po tom jednom kolu. Tak to mě jako zajímá, jak tohle to jako, jak s tím jako někam dostaneš. To nevím. Jako přes vybrubníky. A jinak jako nějaký takový vylepšovák, to mě nějak nenapadá. No. Vylepšovák, tak já jsem hledal český ekvivalent, vylepšovák je super, no, díky. Vidíš, prosím. To je pro mě lifehack. Tak jsem ti dal lifehack, vylepšovák. Vylepšovák je super. Tomáši, hele, máme hotovo, díky moc, že jsi dorazil, bylo to super. Děkuji za pozvání. A vám, vážení diváci, děkujeme za shlédnutí, za pozornost. Sledovat nás můžete zde na Východočeské televizi V1 a dát odběr na YouTube. Vám to nic neudělá, nám to pomůže. Sledovat nás můžete potom taky v podcastových aplikacích Apple Podcasty, Google Podcasty, Spotify a najdete nás taky na SoundCloudu. Ještě jednou děkujeme a ahoj! Ahoj.